Sunset Riders je střílečka z divokého západu původně z automatů a podíváme se, jak to vypadá na SNESu. Já si to pustím rovnou na rekord, jestli to takhle půjde dělat, uvidíme. Nehrál jsem to předtím, samozřejmě někdy jsem to asi hrál, protože je to přidaný na Rotax moment, takže jsem to musel chvíli zkoušet. Ale vůbec nevím, jak to vypadá, jestli je to dobrý nebo špatný. No, podíváme se, co je tedy za volby. Level, takže obtížnost, normal, hard, easy, dobře. Ovládání, střílení, no tohle mám ale na klávesnici, takže skákání, sliding, třetí ovládání, já nechci, to se mi bude dělat blbě na klávesnici. Rest, to nevím teda, připojení 3 a stereo. No tak, vím, že se tam dělají 3 věci. Takže odstartujem pro jednoho hráče. Tak, teď si můžu vybrat, za koho budu hrát. Dáme si toho prvního. Tohle je bosák. Odměna 10 000. Takže, jo, takže to první tlačítko je slide. Druhý je skákání a třetí je střílet. Aha, a ten slide je k čemu? Asi když potřebuji nějak zdrhnout pod někud. Takže já tady všechno pokosím. Ježíš, já jsem vylez nahoru. Jsem chtěl nejdřív pokosit. Jo, aha. A tady je aspoň vidět, že to vůbec neumím. Jsem myslel, že vylezu tamhle nahoře a on ne. Tak nějak musím skočit nahoru. No. Dám nahoru a skočím a on se dostane do další úrovně. Spadnu, doufám, ten sud na hlavu. Mě tady někdo obtěžoval, takže jsem si nedával pozor. Nějaký kůře. Prachy jenom, jo. Nahoře mám body, dvě pistole, jsou asi dva životy. Tak chtěl něco házet, to vypadalo jako, že chce hodit dynamit. A tenhle ho měl a pustil ho. A teď bouchne. No, zabije mě. Tak nejdřív všechny pozabíjím a pak vyskočím nahoru. Akorát, že já to mám tady to skákání nějak přes prst, to je blbý. Mám ten slide v prostředku. No, to musím nějak přežít, nechci to teďka předělávat, ale možná to potom předělám. Teďka mám růžový střely. Účinnější, tady budou někde jakový bejci. Mám takový pocit. To bude asi teď. Nejdřív slepice a pak bejci. A já musím skočit na hlavu a běžet. A nebo tady bych to taky mohl přežít. No mohl. Tak nikam neběžím. Ale si počkám, až to proběhne. Nepojede ještě jeden. Asi ne. A můžeme jít dál. Zatím to vypadá celkem v pohodě. Já myslím, že ten dynamit můžu sebrat a hodit ho ještě. Ale asi to riskovat nebudu. Ty výbuchy toho dynamitu byly na automatu teda mnohem hezčí. Tohle, že jsem si lehnul, jo. Takže si lehnu. A nemůžu střílet rovně. No, nevím. Já, kůlka. Utek jsem kůlce. Parchante za stromem. A druhej. Tam byly dva. Na farmu. Co to? Jsem hodil dynamit. Byl jsem to já, nebo to byl on? Jsem byl vyděšený k smrti, takže jsem nedával pozor. Tak, a tady bude boss. Mám takový pocit. Ne, tady budou zase bejci. Jsem si myslel, že boss bude na tom. Na nějaký budově. Na balkón. A tady bude ještě ten jeden, ano. A on není jeden, on už je víc. Ne, ono mě to zabilo, já jsem... A když skočím, tak už nemůžu. No můžu, tak jak to, že mi to nezatočilo? Podvod, obrali mě o život. No, tak tady to znám. Ty sudy můžu sestřelit, ale chvíli to trvá. No a teďka mám fusátko. No co ty s tím mám dělat? Ježiš, podvod, mě zastřeliš. Kůlky mi tady vítají kolem hlavy. No, jsem nějaký expert. Ježiš by mi řekl, že to nejsou kůlky, ale střely. Myslím, že to bude jednoduchý. Já si ten sud sestřelím na hlavu. A je po mně. No, tak dáme si konec. Startem se to potvrzuje.
Já to teďka nebudu ukončovat, protože když hraju na rekord, musím to ukončit, ale protože vidím, že moc rychle rekord nenahraju, tak já si tady zkusím přehodit ty tlačítka aspoň. Já teďka mám sliding, mám uprostřed, já chci sliding vlevo. A vlevo mám skok, takže B a A vyměnit. Takže tady chci dát A a tady chci dát B. Jo, takže skákání. Jo, teď by to mělo být v pohodě. Tak, uvidíme. Teď už jsem poučený, co všechno se může stát. Má nějaký jiný statistiky tyhle ty další? Vypadá to, že jsou jenom jiný. Tak asi v praxi, tenhle je růžový. No. A zkusíme druhýho. Takže to slidování, to je asi, abych rychle zdrhnul, když na mě něco letí, což je potřeba, ale jako tři tlačítka, to už je na mě trošku moc. Zelený střel, no, to už je lepší, sice se umím vidět. Ale počkej, já mám takový pocit, že na automatu se víc lezlo do těchto dveří, anebo to bylo v dalším levelu. Tady jsou dveře, tak já tam lezu. Aha! Ne, ty tam letí kluka. Už mám zase růžový střel, tak jsem si nepomohl. Žije. Ještě, že mě nezabíjí tělem. To má jediný štěstí. Kuře. Dáme slide do kuřete. To bude máš smrt, to bude máš smrt. Předěl jsem svůj smrt. Dobrý. Nějaký zlato. Ale ten dynamit, já ho zkusím příště sebrat, ale tady je to nějaký naprt. Já jsem zvyklý na to skákání, ježíš. A za takovou chvíli jsem si zvyknul skákat na špatném tlačítku a teďka s tím budu mít problém. Sundám prst ze slajdu, ten nebudu moc potřebovat zatím, proto taky umřu. Ani nevím, že na automatu to mělo slajdy. Buď jsem je v životě nepoužil, nebo je to nemělo. Tak já si tady vylezu, tady si počkám. A nebo skočím dolů, proběhnu se, třeba mi to dá nějaký bonus. Nejspíš ne. A když mě to odveze až za obraz, tak mě to zabije. Jsem se v předešvíře poučil, jak bude dynamit, ne? Tady ho jsem, tak. Jo, mám ho, hodím ho. On ho po mně hodil taky, čemu jsem si pomohl. Jsem ho hodil o metr dál, než byl původně. No, asi jsem ho hodil na druhou stranu, ne? Tak to jsem ho rovnou mohl jít dál a nechat to tam být. Tady jsou ty dva za stromem. No, co když to takhle vemu a takhle to hodím sem. No, tak jsem to nemusel vůbec dělat, že jo, mohl jsem jít prostě dál. Tady budou další bejci, nebo co to je. Ne, stačí držet. Asi, že když mám růžový střely, tak stačí držet, ale já teďka se musím soustředit. Tak. Takže ono mě to zastaví, když střílím. A tady bude ten přeskakující se konec, to nebylo dobrý. To bylo taky úplně blbě, tak já nepřežiju ani bejky, no tak to samozřejmě samostatně nestřílí. Zase sem chci takhle úplně trapně, když je to úplně jednoduchý. No tady je to horší s fusátkem, no. Je čas na výplatu, jo, nebo co. Slidy, tady budu se potřebovat používat slidy. Já jsem mám, no tam se měl utíct. Takový dojem, že když te tady chvíli chodí a všechny vyzabijím, tak oni potom už z těch oken tolik nelezou nebo nelezou vůbec. Zkusíme to udělat nějak tak. Mě se spadne na hlavu tohleto, to už máme. Proč se střelím takhle z dálky. Většině to vyhodbí. Ne, dobrý. Pohodě. Tak spadni ty sudé, ale ne na mě. No, tak dole už nejsou, nepřátelé, ale nahoře polezou asi pořád spad do té kůky. Takže zase po mně. No a na automatu je to jednodušší. A tam se asi nechci takhle trapně tak znovu. Žádný připojování nebude. Na těch bejcích nesmím chcípnout, abych měl tu zbraň. Tenhle bude nějakou... Chtěl jsem říct brokovnici, ale to mít nebude. Jestli to bude střílet míň, než tyhle ty předchozí, já mám dojem, že ten první byl nejlepší.
No jo, minus. A to bude dobrý na ty sudy možná. To přesto je to brokovnice, jo. Jsem myslel, že ne, to bude rifle. Tady vyberu ženskou. Máme pistolku. To sakra, to je kropice, tohleto. Ne, zase mě to všechno kazej. Začít hrát s jedním tlačítkem jinak a pak se to podnaučit. To je zametač. To je jak kontra skoro. Tak tady si odpočinu, počkám až to přeleze, abych se tady neunavoval. Slepice přežijou, to nevadí, že to přejede. Zase nespravedlnost, klasická nespravedlnost. Ten počítač sám sobě nevadí, ale mě jo. No, teďka jdu dolů, tak zase všechno pokročí. Já musím, můžu vlastně držet, tak se tady mačkám pořád. Dobré dynamit, já ho přeběhnu, správně, udělám moji taktiku. Jo, nejde přeběhnout, on ho hned se bere sám. Aha. Mě to vyděsilo. Počkat. Teďka vidím na druhou stranu, tak to se tady nezdržoval. Teď lezou nad tím stromem. Je! Já si ani nevšim, že tam je. Ono to sbírá automaticky. No teďka, jestli to zase zvořu. Bych je měl naporcovat ty bejky, tady tu zbraní. Já si mám spadnout a pak zase znova vyskočit, to nepřeskočím. Já myslím, že na automatu jsem to přeskakoval tady z těch bejků na toho dalšího. Ale tam je nějaká větší mezera ta první, jo, teď už je to v pohodě. Tímhle ho musím zamíst, že ani nemrkne, ne? Nejdřív ale opatrně zametu ty dole. Fuj, nechte mě. No, a na automatu jsme si vždycky nějak stoupnul takhle, aby mě netrefovali. No a tohle už nepřežiju. Pane bože, proč? To je nějaký menší obraz, nebo já nevím. To není normální tohleto. Takhle jsem si stal. Potom až to spadlo. No to je po mně. Už vidím dopředu 5 minut, že je po mně. A ten sud potom spadne, ale nespadne mi na hlavu, že jo, takhle. To není nebezpečný. Já musím kosit. Tady to je nějaká jiná taktika tady musí být. Ne, že bych to na tom automatu nějak uměl, jo, ale... Vzpomínám si, že bych to takhle neuměl teda. No a teď mě zase budou zabíjet tamhle ty. Já jsem si spletl tlačítko a přežil jsem to. Bych měl dělat častěji. Jsem chtěl udělat totiž tohle. Pojede 5 cm. No, už bliká, už bych mohl konečně zhebnout. Ale oni už nelezou z těch okán. Není to ale náhodou tím, že on už je poškozený, už je zraněný, a ne tím, že jsem je tam vystřílel. Chce pohřbít s jeho prachama. To určitě prachy si seberu a máš smůlu. Jsem ve druhém levelu, no. To jsem toho moc nenahrál. 30 tisíc, dostal jsem odměnu 10, tak teď bude druhý, a tam je odměna 20. No. Hoky. Tak uvidíme, co on na to. Jo, to je na koni. Ježíš, nebudu tady muset přeskakovat nějaký... Asi budu muset zakrát. Asi musím zničit, ne? Au. Jau. Co to mělo být? Mně sejme první človíček. Ještě se tam učím skákat. Ano. Ale já jsem umřel. To je nepřípustné. V prvním levelu nesmím umřít. Takže tenhle byl dobrý, ten se mi líbil, ten to pěkně kropil. Jsem zvědavý, co bude mít tenhle ten, jak se jmenuje, s těma sombrérama, Mexikánec. Nevím, jestli to je, má sombréro, tak je to Mexičan a to. Má něco podobného. Seberu tohleto. Pamatuju, že to střílí furt stejně. Tady ale dostanu automatiku. To je žlutá pistolka.
Aha. Ježiš. To je bezpečný. A je dobrý, líbí se mi, že když mě skočí na hlavu, takže mě to nezabije jako v kontře. Nemusí ani vystřelit, stačí, že se jich dotknu a je po mně. Ale já můžu jít po seně. To je bezpečnější, se mi zdá. No. Kuřata, slepice, nesmrtelný zase. Jsem schoval zbraně. Když dlouho nic nedělám, tak schovám zbraně. Vyčistím. Schovám a to. Teď jdu bez zbraně. A když jdu se zbraněma, tak jdu se zbraněma. Zajímavé. Třeba by tam mohl být nějaký bonus, že když dojdu na konec levelu bez zbraní. Ale on měl nějakou zlomenou ruku. Teď když takhle jsem. A teďka ta ruka úplně vlevo. Ulomená, a když jsem takhle. Aha, taky. Jsem především. To byl jsem naspal. Je tady nějaký čas. Pane, že ne? Já nechci, aby stříhal všechny kulky na jednou. Všechny broky. Je to měl tak rozprostřený. Stříhal furt takhle, to je hezky. Tak se mi to líbí. Ježiš, tady budu dosti bejci. Ale já už vím, jak na to jo. Z první tý řady spadnu, opak vyskočím zase a přeskočím. Takže tady nalezu. Asi nestínu zatáhnout zbraně, jo? Tady spadnu. Tady přeskočím. A je to. Klídeček, pohodička. O, to je salva tohleto. To bych měl mít normálně. No, už mi tam dojde sám. Jsem si chtěl nažavit hlavně. Všechno tady vykosím. Kosím rychle, tamhle ty nahoře jsou nejnebezpečnější. To radši, ať mi spadne na hlavu sud. Já to nemyslel tak vážně, do prčic. Tenhle je dobrý. A ten brokovníčák taky. Ale zase tam ty, oni méně střílej, jau. Méně střílej, ale třeba zase chodí rychleji, že? Já nevím, to se nějak neskoumal, jestli chodí rychleji. To se taky hodilo, ale zase zkusím toho prvního potom. Dál pozor na to, jak běhá. Kolik udělá kroků, než přejde zleva doprava, to asi nepočítám. Ale tak, aspoň, když už jsem úplně mrtvej, tak já tady vyzkouším taktiku vystřílet všechny. Jestli teda oni tam přestanou chodit. Oni přestali chodit. Mhm. Ale nějak ti to zanáší. Jdi s tím pryč. No to už mě můžeš zabít, ne? Počkej, co vlastně můžu podívat do dalšího? Chci to nacvičit. Už tam půjdu na ostro. Tady ty... No konečně. Jsem byl nějak moc blízko té smrti. Růžový klobok, co to zase je? Si všimáš teď? Takže teďka musím okamžitě sejmout toho človíčka, co za mnou vyjede vlevo. Já jsem chtěl rozstřílet ten vagón. Vagón. Dostavník. A to asi nejde. Tak jsem se tam na něj mířil a mě sejmul, ani jsem nevěděl jak. Tak pojď ty. Pojď sem, já nemůžu dojít. Musím očkat. Tak, co ještě vystřelí, mi to oholilo na hlavu. Au, co to je? Dobře. Ne, já jsem nechtěl dát připojit se. Tak už to stalo. No tak tady asi se dostanu, předpokládám, že se dostanu, tak ještě tenhle level udělám. A to bude asi tak všechno. Počkat, vyzkoušíme si tady nějakou taktiku. Já budu takhle šikno doleva střílet. Tak tam nepomůže vždycky.
Takže vy chcete, abych opravdu se snažil. Kulkán. No co to, tohle to tak? Já myslel, že pojedu furt dál, já jsem furt za tím vozem. Jau. Tady letí nějaká zpomalená střela. Další. Co to má být? Tak to byla zase jiná hra, kde jsem... Nebo to bude teď? Kde jsem jel vedle toho vlaku. Tohle byl vůz a teďka tady bude vlak. Ten už nevypadá, že tak zlej, dokud tady nechodí lidi a nehážou mi pod kola nebo pod nohy teda au. Klády. No takže teď už to umím, teď už se tam dostanu v pohodě. Já jsem vlastně ještě neudělal první level bez chcípnutí. Tenhle se mi moc nelíbí, mně se nejvíc líbily tyhle dva. Ale já si ho zkusím vzít, abych viděl, jestli poznám, jestli chodí rychlejš třeba. Poznám teda. Nevím. Je neviditelný, to je scénický. Celou automatiku. Přejali osudy? Asi jo. Tam šel. Vyskočil a spadla mrtvola přesně jako já. Takhle by to nešlo. No to je jenom proto, že tady zkoumáme rychlost chození. Ty kulky, co lítají takhle křivě, mě trošku znervózňují. Tak, tady zase musím čekat. Jo, počkat, hele, nemůže schovat zbraně. Zamotá. Chová. Nemá useklou ruku ani. A chodí bez zbraně. No a asi pokrývá tu obrazovku víc. A má rychlejší střely možná? No to asi ne. Nevím. Nevím, co je lepší, ale vemu si příště toho brokovníčáka nějakýho. Musím toho zeleného. Možná, že je to u všech podobný, že to nemá smysl si vybírat nějaký jiný, nebo by se trochu lišili, když se hraje pro víc hráčů, pro dva. Automatu to jde asi pro víc než pro dva. Co to tam zkoušel? Možná pro tři. Tak když doběhnu úplně dopředu, tak mě to tam nezabije. Ne? Ne, to nejde dopředu úplně. Tak si zaseknu. Ježíši Maria. Ne. No, dobrý. Tak teď jsem to zahrál úplně jak lama. Ale to bylo tím, že jsem na začátku umřel, tak už jsem se nesnažil. Takže teď, na ostro. Žádný blbosti. Vemu si normálního člověka, tohle růžový osy. Tenhle byl zelený nejlepší. Sice se mi líbil nejvíc, jak střílel ten poslední, ale pravděpodobně bude střílet úplně stejně jako ten předposlední, akorát, že mě to zdálo jinak. Chodím rychlejš nebo nechodím, nebo co? Nevím. Možná. Nahoru, tady jsem ho chtěl ještě odprásknout, to mě tady teďka bude obtěžovat. Nebo zajedu sudama, tak. On mě zakuchnul nožem. A já přitom měl zmáčknuto, že jsem nemohl střílet rychlejš. To bude trápení, tohleto. Já jsem to viděl, ale já už jsem byl smířený s tím, že jsem zabitý. Tak to byla pro mě novinka, já jsem si myslel, že mě budou čestně zabíjet normálně kulkou do hlavy a ne, že mě bodne nožem. Tak, teď už všechno vím, takže teďka na ostro.
Tak já si vemu tohohle růžovýho, no. Třeba je lepší. Tohle by mohli jít odmáčknout. Takový dojem, že na automatu bylo víc těch místností a nejenom tady dvě. Možná to bylo ale až v dalších levelech. Tam se furt někam lezlo. Parchantesu. No, to je zajímavé. Do teďka nebo do minulý hry mě tenhle ten kudlař vůbec neobtěžoval. Prostě jenom šel a cipnul. A teď jak mě jednou zakuchne, tak už bude mě tady zabíjet furt. Na tom jdu. Si vemu, když je mi to na nic. Ne. Si vemu, když je mi to na nic. Vykuchám, tady si počkám hezky. Já už mám schovaný zbraně. Proč je to kvita? Nějaká chyba, když... Jo, já když asi vyskočím v opatrově. Proč je vytahuje? Tak on je schová automaticky. Tak mám vytažený, vyskočím nahoru. Jo, protože on se tam chytne, tak je musel schovat. Vlastně kudlář zřejmě. Když nestřílí a běží, tak je to kudlář. V ruce dynamit zrovna. Jsem nemohl střílet. Taky nebezpečná věc, že mě to odzbrojí vlastně. Tak teď jsou tady ty druhý dynamit tady je. Teď jsou tady druhý bejci, na který nesmím zapomenout, že zkouším různý věci, tak to tak dopadá, že už padnu pod kola. Teďte, tak, tady spadnu, to je v plánu. Takže já padám, skáču a je to v pohodě. No, takhle by to mělo vypadat furt. Já furt nemůžu dekorovat z té grafiky, co on to tam s tím brousí, co s tím dělá. On tam žije. Všechny jsem zabil. Ten sud mi už nesmí spadnout na hlavu. Už jsem se lek, že to, jak se odvalil, jak se začal utálet, že to mě zabije ještě. Tak tohle už je blbý a já jsem si splet tlačítka samozřejmě. Respektive nesplet, já jsem mačkal furt to samý skákání a chtěl jsem skluz. Možná kdybych nevyskočil a nedělal žádný, nesnažil se o nějaký skluz, tak bych to možná přežil i tak. Já vás tady vyzabím, už zase jsem mrtvej. Nebo oni jsou taky mrtvý. Skluz? Takhle takhle zabít. Na automatu si šel takhle stoupnout do takového speciálního úhlu a on nemohl nic dělat. Netrefoval mě a já jsem jeho trefoval. Zkusím to tady z druhé strany, když mám teďka klid. Ne, tady to nejde. Ne, tady jde furt po mně. No. Kolik mám životu? Jeden jsem umřel úplně trapně. Jsem chtěl být akční, tak mě to stálo život. Tak teďka ten začátek je nejtěžší. Tady musím všechny hned sejmout, všemu se vyhnout a všechny klády přeskočit. A pak bude vlak, který vypadal jednoduše. A boss nevím ani, co tam dělá. Takže žádný skluzy. Co tady já skluz, když jsem na kole? To musím vyzkoušet. Nejdřív sejmu toho prvního, nebo hned udělám skluz. Nedělá nic, dobrý. Nenech mě! Ježišmarja, to já bych měl každý boku, co mám dělat? On si tam vystřelí pomalu letoucí střelu, který se mám jako asi jak vyhnout, když se nemůžu skrčit, přeskočit, já jsem ji teda přeskočil. Dole chodí, střílí po mně. A ta střela ta byla z toho dostavníku, ne?
a ještě hází klády tři věci. No, na co bych se vymluvil teď, sakra, dochází mi výmluvy. Jo, já jsem vlastně zase umřel. No jo, tak to jasný, že mi to pak nejde. Mně to jde nejlíp vždycky na ten jeden život. Tak. Ale teďka už od doopravdy. Já se k tomu druhému nedostanu snad ani. Tohle tam možný. Snad ne. Já si sežeru. A mé dole se střelím sudy, než tam vlezu. Tak. Tam chudák nemusí čekat na smrt a má to rychle za sebou. Kudlař. Já. Kdybych šel doprava, tak to jsem v klidu, že jo? Ne, to musím to dramatizovat. On ještě žije, jo? Když mi padal na hlavu, když jsem mu zastřelil. Myslím, že padá mrtvola. Tam se teď nedozvíme. Ještě mi to podruhý neskočilo, jak jsem původně chtěl. Padlo dobře. Co nevím z toho nahoru? Počkat. A jde tam. No tak. Jsem myslel, že když držím střílení a chci dělat velký skok nahoru, že to nejde a ono to jde. Já se tady budu střílet. Třeba mi dojdou náboje. To rožavím hlavně. Jsem hezky pokropil. On je nějaký pytel, nic z něj nevypadlo. Vím, že na automatech byli i ve vodě. Já hodím stranou. Asi bych to ale neměl dělat, on vždycky, když já vemu ten dynamit, tak on tam někdo vyběhne. A ty jako teď, a chce mě zabít. Já jsem bezbraný. Tak, tady bude druhá várka. Zase nedělat blbosti, nezapomenout na nic. Žlutých slepic. Zajímavé, jestli je tam vždycky ta sada stejná, řekl bych, jo, ale důležitá věc, to musím příště zjistit. Tak. Klídek. A teď. Zabít tady ty dva dole. Pak jenom zabít ty nahoře, bo nic jiného nejde. No. To jde. A on netrefil. Nevadí, tím z toho přežívám. Zase jsem ho zabil nějak později. Teď jsem se rozsynchronizoval, to není dobrý. Takže to může skončit smrti, ale ten byl poslední, se zdá. Ale tamhle nejsou poslední. Už jsem chtěl šáhat po skluzu, chtěl jsem ho hledat, nebyl poslední, sakra. Co jenom zdálo? Co to dělám? Já vím, co to dělám, blbosti. Jak to, že by voholil plešku? Vždyť jsem tam byla půlmetrová mezera. No, teď mi voholil taky a žiju. No, to jsem si podíval na záznam, teda to byl podvod. A teď mi dokonce prostřelil klobouk. A nic se mi nestalo. To se spolu vyřídíme ze záznamu. No teď ho tady budu šimrat na noze tímhle tím. No to sice střílí 50 koulí, ale vypadá to, že to střílí dvě kulky jenom. Protože to tam dělá dva zásahy, když to není trefu. No, se mi to voholilo pleš. No, asi není plešatý nebo je. Možná když umřu, tak mi spadne klobouk a zjistím, jestli jsem plešatý. Nebo teď si ho sundá. To nic neudělám. Jak já poznám, jestli má vlasy. Důležitá věc, kterou teďka potřebuju nutně vědět. Ha? Ne, nesundá si. No, dobrý, jdeme dál. Ježíš, tady budou zase ty. Jenže já zase nemám tu zbraň. Ne, že by mi pomohla, ale možná by mi pomohla.
No, no to já se tady umřu, já bych chtěl vidět ten vlak, tam jsem se chcípnul u vlaku úplně trapně. Žádný skluzy, takže tady budeme střílet, zabíjet tady toho parchanta. No jak to tady mám asi přežít, to mi teda vysvětlete. Tam není žádný místo na nic. Já se připojím, abych si to natrénoval. Musím zjistit, jak na to. Ale zatím mi z toho vychází, že zjistím, jak na to jenom haluzí. Tak nejdřív chci zastřelit tohle parchanta, nebo chci nejdřív tak. Teď chci třílet dopředu. On to stejně hodí. I když ho zabiju, tak to hodí. No, a co s tímhle? Co mě zabilo zase, sakra? Teď už mám jedno oko vepředu a jedno oko dole a něco mě zabilo. Oko nahoře, tam jezdil taky. Znova. A to musí být nějaká taktika. Já na ní přijdu. Minimálně tohohle chci porazit ještě. Jsem teda původně měl nějaký vyšší cíle, ale vypadá to, že to nezabere. Takže nejdřív chci zabít tady toho zadního. Zabiju. Tenhle hned hodí, i když ho zabiju, ano. Tenhle ten vystřel tady dvakrát. Ale už nestihl vystřelit, teď poleze zase někdo tady dole. Ten mě zabije, ano, protože už střílí dvakrát klidně a pak už se tam nedá vejít nikam. Tak. No, to vystřelí po druhý, tak já jsem se radši zabil sám o tu kulku. A ještě jo. No, tak už mi to skoro šlo, ježiši, oni jsou tady další. Sakra, nechte mě už bejt, vlak, kde je, přijeď. Ne? Ne? To chce mít tu pořádnou brokádu vylepšenou. Nemůžu ani někam vlíst a vzít si nějaký bonus. To bude mít lepší rozptyl. No ale co kdybych stál takhle a takhle všechny zabíjel? Co mě to zase vymstí, že jo? Já to vím. Kdo vyleze později, no. Já to tušil. To docela jde, tohle je jednoduchý, když tady neotravujou dole. Ani nestíhají vystřelit, což je moje jediný štěstí. Já tady kosím ani nevím koho, ale prostě všechny, co tady můžou být. Jenom řvou. Je to nějaký nevyvážený, bych řekl. Ten začátek je úplně smrtelný a tady stačí jenom takhle kuchat a ani se neobjeví, už je po nich. To je konec? Myslím, že tady bude něco? Teď tady bude os. Co nehybu? Ježíš, zase vlak. Jsem to někdy všechny vyčistil. Aha. Tady budu střílet do těch oken. Připravím si skluz. Ježíšmarja. Tady umřu. Tak zase vlak odjede. Když přijede, pak přejedu, pak zase. Kam jde? Kam jde? Co jde? Co? Jsem držel dopředu nebo co? Ani o tom nevím. Ještě jeden pokus, jo? Poslední kredit. To je jenom taková zkouška, abych věděl, co mě tady čeká. Všiml jsem si, že stříleli hrozně rychle. Takže to bude zlý. Mám takový pocit, že ho nedám. Tohle pose. A na automatu se mi to mám dojem podařilo, takže teď potřebuji se střelit toho zadního. Tohle tam vyleze, zabiju, střílím dopředu, přeskočím kládu. Ano, zabiju tohle, přeskočím tohleto, to se mi nepovedlo, ale je dobrý, žiju. Musím dát bacha, až bude házet další kládu, ten tady vystřelí dvakrát a to stihnu ho zabít, tak. Dopředu musím, když hodí tu kládu, musím ho zabít, aby nestihl střílet aspoň. Mě hodil další kládu. Co to bylo, co se to děje? To se dělo i předtím. Au. Mě to tak zmátlo. Jsem byl tak vyšťavený asi v minulých zkouškách, pokusech, že jsem si nevšiml toho, že to takhle vybouklo, ale co muselo, že? Už to tady teďka není a předtím to tam taky nebylo. No tak tohle už je jednoduchý. No, takže už jsem přišel trošku na systém.
zabít toho vepředu, aby nestřílel ty pomalý střely rovný, který jsou strašně blbě vyhnutelné. Tohle to už je jednoduchý, to už bych tady mohl zalomit, že mám poslední život. To asi na toho bose se stačit nebude. No, tak tady to je úplně o ničem. Jenom střílím nahoru a nebo jako všechno dozadu. Tady jsou okna tak nahoru, v případě popojedu dopředu, když se objeví někdo ve okně vepředu. Což bude teď. A teďka už jenom střílím zase jako všechno a nemusím nic dělat. A pak přijde boss a ten mě kuchne zase hnedka. Jak to tam přežít? Je to divný, ale řekl bych, že je to těžší než na automatech. Skále si to budu muset potom ještě vyzkoušet na automatech. Ne, možná ne. Ale přijde mi to šílený. No ne tak jako těžký, že by to bylo těžký, ale těžký, že je to úplně šílený. Dilema je to šíleně těžký. A pak je to zase jednoduchý. Nevím. Je to zvláštní. Ale co mi ten obraz cuká? Ten pohyb. Se to i na videu, asi jo. No tak co teďka budu dělat? Teďka zkusím sklouzit. Je to úplně jednoduchý, akorát trošku rychleji střílej, bože. Ten zkus nepotřebuju, jo. Hodička, kde jsem nám dostal. No, kdybych měl jako upgradenutý ty zbraně, jo, abych taky někoho trefil občas. Aby to třeba šlo, kdybych teďka nezasmatkoval, jo, doleva, doprava, místo abych šel jedním směrem, no. Tak ono to půjde. Takže dáme si to od začátku. A od začátku potřebuju ty upgradenutý zbraně a pak to půjde úplně v klidu. Sám tomu nevěřím, ale... Růžovýho... Asi zkusím potom toho zeleného, on mě přišel takový slabší. I když je podle mě úplně stejný, akorát má jinou postavu. Tak, teďka u toho bose nechci. Mně to tak krásně šlo, já nevím, proč jsem vůbec chci. Nahoru, odpálím sudy. Mezitím si zalezu tady do baráku. Vezmu si automatiku. To mě zabije kudlař zase, že jo. Protože mám ty střely všechny najednou, místo abych jim měl rozprostřený. Už se mi rozprostřeli. Teď jsem si ho moc dobře všiml, že on vyskočil. On vypadá jako, že umřel. Ale on vyskočí. A pak mi spadne živej na hlavu. Tohle nebylo dobrý, ještě že ten blbec z toho sena střílel šikmo a ne rovně. Protože kdyby střelil rovně, tak bych to asi nestihl. Tak teď si trochu provětrám loufy. Funguje to i tady. Funguje. Můžeme jít. Padalo to jako kudlář. Tady musím dát bacha, abych nesebral ten dynamit. Tenhle třeba jo. Ale ten, co nechci. Tak hned vylítne. Ten druhý člověk, to je tady někde. Tady to bude. Jo. Tohle nechci sebrat. Tenhle by vylít a já bych měl plný ruce dynamitu a nemohl bych ho sejmout. No, tak mám druhý power up, zbytečně. Měl být někde tam, kde ho už nemám. Tak, slepice, zkontrolujeme příště barvu slepic u těch dalších. Tam vím, že byly jedna, byla světla. Počkat, nesmím tady dělat blbost, spadnout. Počkat, to už byly oni. Takže tam nebyly čtyři žlutý slepice, nebo kolik jich bylo. Takže oni jsou po každý jiný slepice. Další objev jsem učinil. Tak, teďka tady nedělat blbosti. A úplně v klidu je pokosit. Co je na to? Vůbec nic, že jo? Úplně dozadu musím. Úplně dozadu, aby on střílel hodně šikmo, abych se tomu vyhnul. Tak, zase. Tak. No, teď na tom nic není, ne? Já nevím, co na tom vidím, furt zavědu. Si mi to
Počkat, já jsem se nějaký rozešel sám se sebou. Jestli mi spadne sud na hlavu, ať ještě nepadá. Ať i nepadá, já tady ještě nemám vyvražděný. Má spadnout, až když už tady nikdo nebude líst. Já jsem to zvládl rychlejš. No tak teď už bych musel být úplně tupej, abych to neudělal. Čekám, že se nemůže stát. Spíš bych se na to skoro i vsadil. Tak už umři radši umři. Lepší ho takhle odlákat co nejdál, aby střílel úplně šikmo. Pak je to bezpečný, no, úplně v klídku. Co na tom je? Jo, no, teď to bude horší trošku ten začátek. Tady asi také párkrát umřu možná. Takže jak jsem to říkal, zabít toho dole, co jede na koni, potom vepředu přeskočit to rychle, všechny ostatní odprásknout a vždycky, když mu bude vykoukávat, tak ho zabít a počítat s tím, že on tam hnedka hodí tu kládu. A teďka mám upgrade zbraně, takže by to mělo být lehčí, takže umřu hned na první kulce. Na to. Naštěstí tady nepotřebuju sklus. Velký rozptyl. Že by to mohlo zabít, ne? Nezabilo to. Fuj. Já žiju. Nějakým zázrakem žiju. Do prčic, to jsem neměl skákat. No, už jsem zase holej. Co je tohle? Co to je? Já nemám automatiku, já tady jenom držím a koukám na ně, místo abych střílel. Takový skvělý rozpil jsem měl. No, dobrý. Teď už by to mohlo být v pohodě. Ale to je škoda toho životu, to bylo špatné. A už trošku jinak na to. Co to tady zase dělám? Tohle by mělo být v pohodě, tady budou dva. Ty oknaři jsou dobrý. Jenže tady nikde nedostanu ten povrat. Mám takový pocit, že tady z ničeho nevypadne. Takže celý level bez povratu. U toho bose tam by se právě hodil, to, abych měl rozpršovač pořádný, protože oni tam skáčou sem a tam, tak já potřebuji na dálku oddělat, abych měl klid. No, a to je horší. Tak, teďka tam automaticky doběhne, vlak odjede. Já bych potřeboval využívat asi ty skluzy, já vůbec nepoužívám, protože si je spletu se skokem a to je pak 100% smrt. Střílení, když to ještě nejde. No to pomalej jak šnek. Mně určitě jaký dojdou tyhle ty, co tam chodí, ty modrý. Časem určitě dojdou. Musím být někde tady v prostředku, nebo nějak to musím vymyslet, abych měl záběr na všechny strany a nemusel tam chodit vždycky, abych nemusel střílet nahoru. Rovně. Abych je takhle zamet. Zase jsem nevěděl, jestli doleva nebo doprava, to je nejhorší věc, co může člověk tady na divokém západě udělat. Ale oni už nechodí. Když nechoděj, teď už ho jenom zabít. Neměl by jakový problém, ne? Co se tam plížíš, vylez, vystrč tu kebuli a ti ustřelím. Nahoru. Tak. Už blikáš. Už se bojíš. A nemám životy, já se taky bojím. Mám takový pocit, že to vyjde. Že skapeš. No, vypadá nebezpečně, ale je to lama. Co to dělá? Ty blbče!
Co to mělo být zase? Co to je zase za podvod? Co když se tady připojím, kde budu? To budu na začátku toho levelu, že jo? Na to zkusím. A když budu na začátku levelu, tak to vypínám. A zapínám znova. No jo, jsem na začátku. Ještě se podívám, jestli náhodou mě to nehodí až k tomu bossovi, ale to určitě ne. Jenže já tam nevypnu, počkejte. Jo. Jsem na začátku, takže tam nepotřebuji. Já takhle vypnu. A takhle to znova zapnu. A teďka můžu hrát rovnou na rekord. Se mi to určitě povede. Tak, teď už to vypadalo nadějně, až na ten podvod, co tam vymyslel na konci ten boss. Teda, jako to jsem nechápal. Jsem čekal, že umře. Skočí šipku a umře, on skočil šipku a žil. No, to mám přehozený ruce, nebo já nevím co. Takže základ, abych to dohrál, je neumřít. To jsem věděl sice od začátku. Co mi tam neskáče? Nějaký pomotaný prsty. Ne. Jo, ono se mi to předělalo. Ne, já mám zase špatně ovládání. No tak to vůbec. To bych si na to ještě zvyknul a pak bych to neuměl už vůbec znova. Takže na rekord hrát nebudu. Možná teďka poprvé, když si to nastavím. No tak bych to pak musel se přenastavovat. Tak, takhle. Skákání bude... Co to dělám? Skákání bude tady. To už tam asi mám. Takže skákání bude tady. Střílení bude tohle. Tam je. A sliding bude tohle. Možná bych si mohl dát sliding na... Že bych si dal sliding očkat. Asi to nedám na mezerník, jak to, že mi to nejde? No, to je škoda. To bylo tak jako mimo, že bych to i dokázal ovládat. Zůstalo to tam. Nevrátil jsem se nějakým jiným tlačítkem. Doufám, že dobrý. Tak, nakonec jdu za Mexikána. Teďka, až umřu, tak to ještě zkusím za toho druhého brokovníčáka a pak to ještě zkusím za normálního, když už teď to umím. Jestli návrhu nebude... tím způsobem lepší. Jsem tady rozvíjel nějaký teorie a teďka už nevím. No, nevadí. Stačí držet. Kudlař, kuře. Ten mi skočí na hlavu. Ten má dynamit a já to obejdu a teďka tady budu v seně. Budu čekat na nějaký dynamity, až se udáče vybouknu, prostě jdu. Tady vleze další, dělej. A neleze. Ty slepice jsou po každý jinak barevný. To jsem teda nečekal, že to bude. Jsem to jenom tak, mě to napadlo, že by mohlo. A ono to opravdu taky. Aspoň teda myslím, ty druhý vlny byla jenom první bílá. Teď už tomu sám nevěřím, že to tak bylo. Tady počkám, to provětrám hlavně. Já se střílím jednu dávku, nějaký na prd. A to tady na to už čekat nebudu, zahodíme. Mě zajímalo, jestli s tím může někdo vůbec trefit toho nepřítele. Jsem trošku čekal, jestli ho ten dynamit nezabije. On byl sice kousek od něj, ale podle mě ho to mělo zabít. No a teď jsou tady zase 4 slepice žlutý. Tak já jsem z toho blázen. Myslím, že minule nebyly. Co to tam plandá? To jsou uši. Tenhle nemá uši. Ten druhý. Jo, to je voca z toho předchozího. Aha. Tak to se vysvětlilo. Tak, teďka tohle už by mělo být jednoduchý. Prostě chodit co nejdál na oba kraje. Tady na začátku chvíli počkat, až vylezou tyhle dole z oken, abych je jednou provždy sejmul a už tam nepřekáželi. Tak až nakonec a zase sejmout.
Pak je tam nebezpečný ten sud. No teď jsem se to rozsynchronizoval. Protože tady chodím, tak já se nesmím moc zastavovat. A když mi padá sud na hlavu, tak se člověk musí zastavit. Takový okamžiky, no a teďka jsou úplně rozchozený. Vlevo, vpravo. Ne, teď jsem už vlastně pohromadě, tak já nevím, co oni tam dělají. Takový v tom mají systém. Jsem natrefil, ale sud mě taky natrefil, už jaký důležitý. Tak, a sudy už nejsou. Jsou ještě lidi. Ne, tak je možný, že když už nejsou sudy, tak lidi už taky nejsou. Natvrdo. Ne, že by došli, ale prostě, sakra, tohle není dobrý. To není dobrý. Dalo se vyhnout. To ztracené, já bych neměl chodit takhle blbě. Já bych šel jít co nejdál, abych tam měl velkou mezeru potom. No, takže tohle bez chcípnutí v pohodě. Teďka tady ten začátek, ten bude horší. Nezmatkovat. Ale nemusím zase slidovat, o to je to jednodušší. Jenže jakmile netrefím ty parchanty rychle, tak oni začnou střílet a ty pomalý střely a to je zlý. Ta, ještě, ta první střela by ještě šla, pokud je šikma. Ale jakmile je nechám vystřelit dvě, anebo ještě tři, tři je 100% snad. Cipnu. Dobrý. Sosek, on nic nehodil. Dobrý. Teď hodí. No. Tak, to už je pryč. Tak je jenom povraždit. Úplně normálně, v klídku je povraždit. Tady budou jezdit. Občas někdo vystřelí. Abych možná mohl být... Nemohl být úplně na kraji, protože tam teďka vyjel. A vyjel další. Ještě, že mám upgrade zbraně. To střílí rychlejš. Už nemusíte jezdit vlak. Vlaku, pojď. Už nevím, jak chceš vlak. Vlaku. Hurá. Vlak je tady. A teďka mám upgrade zbraně. A teďka. Tady kosím. On byl někde jinde. Tak teď mi to taky nepomůže. Musím kosit takhle. Ale mám větší rozptyl, takže možná nebudu muset popojíždět dopředu. Ale asi jo. Stejně. Ale je to rychlejší. Takže to tam neletí tak dlouho. S těma základníma zbraněma jsem měl pocit, že když tam vylezou ty dva, tak ten druhej jaksi už skoro chce vystřelit, ale tady nemá šanci. No a tuhle kanonádu nemůže přežít nikdo. Ani vlastně nevím, kdo tady je, já se jim tak rychle. Ani to zjišťovat nebudu. Ježiš, já mám růžový sedlo a růžový opratě, co to je? No, tak tohle by bylo. Teď už jenom zabít bosse, jenže on se zblázní. Ale mám dost životu, takže když se zblázní, tak možná ho ještě na ty dva životy dokážu dodělat. To už ale zase plánuju dopředu. Teďka bych ho mohl zase zabít bez ztráty. Nebo načít, dokud neskočí dolů. Mám připraveno skákání, slidování ne, abych si to nesplet. Já jsem to tady vymýšlel, že jsem byl v prostředku, že jo? Nebo jsem byl na kraji, kde jsem byl? Asi jsem byl v prostředku, mám takový dojem. Radši tam nechoďte, vy mudrý už. No, zase tak těžko to není. Už jsou, už je po nich, už jenom tohle udělat. Co bude horší. Tohle to jde, ale skočí dolů, tak já nevím, co to má jako znamenat. Jako třeba teď. A jak se mu mám vyhnout? Jak se mu mám asi vyhnout? Dodělat ho rychle musím. No. Dostal jsi mě. Hraju na ten rekord nebo ne? Už nevím. 20 000.
Dobrý, tak jsem zabil druhýho bose. Tak jdu dál. Teď bude někdo za 30. Bonus, jo? Cože? Zastřel nepřátele. Dobrý. Bez myši? Aha. Je to takhle jako na zaměřování. Že nemusím jezdit zaměřovačem, to je dobrý. Oni lezou tak, jak mi to ukazovali na začátku, že budou líst, takhle dokola jednoduše. A teď už se to zrychluje trošku. Já nevím, jestli můžu třeba střelit vedle, teď jsem střelil vedle, takže můžu. Sakra, začíná to být trošku rychlý. Ale fakt tenhle systém zaměřování je docela jednoduchý. Teď mi ulít. Pár mi jich zdrhlo. To je škoda. Dva mi zdrhly. Mohl jsem mít nějaký extra bonus. Teďka si budu mít prdlajc, že jo? 14 litrů. Koukac po něco. Na 70 tisíc. Temnej kůň. Řek, že by měl být nazvaný ten člověk, ne nějak, ten nejezdec třeba. A ne ten kůň. Já jsem je tam čekal. Uj. Co se tohle? Dobrý. Tady něco skákalo, už to leží. Co to je? To není dobrý, to není dobrý, nechoď tam, zahoď to. To sebral nebo co s tím dělal, to je blbec, takže už víme, že ho to může zabít. Tak to je dobrý. Nejdřív si skočte na smrt. Dynamit, no. Jak se jmenuje ta lampa? Petrolejová lampa? Už jo. Já hledám nějaký složitý název, co to mluvím, že? Ještě nevíc není složitý, jak si dostávám? Střelala divnou křivou kulku. Co je tohleto? Rustler and Cheat Thief, jo. Nebudu to tady dekodovat, co tady mají za řemesla. Hotel, do hotelu si zajdu. Sice už nic nepotřebuji, ale takový život by mohli dát. Ale když chodím, tak bych mohl cestou střílet. To byl taky dobrý, dva litry mi to dalo teda. Už to mám. Co je tohle za bažinu? Jo, to je nějaká petrolejová, olejová skvrna, která tady bude hodinu. Ne, tam jsem nahoru. Tak to je blbý, protože z tohohle se bude blbě střílet. A hlavně uhejbat! Já jsem měl skočit. Takhle jsem měl skočit. No, to by mi asi nepomohlo. Cípni, proč nešel do toho? Jdu. Měl jít do toho ohně a umřít. Už natahoval tu kudlu. Já jsem to viděl. Já zase nemůžu dostat. Tamhle? Ne! Vždyť jsem dával dolů. Tam něco je. Já když tohle to vemu, tak jako mám větší střely asi, se mi zdá. Tady mě dával pozor, myslím, že jo. Ale nemám tu automatiku a teď už ji mám. Teď už vás zase tady pokropím ze sudu. Půjdu nahoru, radši ne. Nějaký prachy, tady bude asi boss, no jo, už tady bude boss, he? Docela mě povraždili cestou teda. Tavern. Hospoda. Ne, to už je vám, ten kůň. Co já tady mám dělat? Tam jsem nahoru. Tady někdo leze, tady někdo leze. Všechny zabiju. Jo! Tak tohle bude zlý. Tohle už asi neudělám. A já nevím, jestli jsem hrál na rekord. Zrovna jsem nahrál nějaký hezký skóre. A tak já to... Já si to asi zapíšu. Já mám takový klídek. Chvilička.
Já si tady jenom opíšu. Nahrál jsem 87 760. Vytvořit rekord na Rotax máme. No už můžu zase hrát. A vím, že si musím předělat ovládání. No ale toho třetího bosse mám dojem, to jsem skončil i asi na auto. Má to říkám, že si nastavím ovládání. A to asi už nedám. Protože... Já nevím, tam jako, když budu chodit nahoře, jak jsem je chtěl vraždit v těch oknech. Aby došli. A potom jsem ho dodělal. To byl můj plán. Jenže on mě dodělal dřív. Takže to nevím, jestli zvládnu. Tak já ještě zkusím tady toho, to je taky růžový, ježíš, všechno růžový, tak já si nemůžu tohle modrýho aspoň. Zkusíme to s ním, kam se dostanu, jestli mi to s ním půjde stejně dobře. Ještě bych se chtěl dostat aspoň jednou k tomu druhému, třetímu bossovi. Má třeba účinnější střely, když má takovýhle fusátko jenom. Tam to má velký rozptyl, ale třeba malý zranění to dělá. To zjistíme teďka, jak dlouho budu zabíjet tohle prvního bossa. No, co to je? Takový nic. Na druhou stranu tohle kudlaře, co tam furt skáče z nebe, jsem teďka sejmul, že ani nesí jich skočit. Bude mít každý trošku jiný výhody. Když se bude hrát pro dva hráče, tak je asi dobrý jednoho brokovničáka a druhého pistolníka si vzít, aby se to mixovalo. A teď se podíváme na ty slepice. Teď ještě ne, za chvíli. No, se dělám, jej zahodíme. No, napřehoval si kudlu. Kdybys nenapřehoval, tak si mohl žít. Ty zástromáky, tohle hodím tady tomu prvnímu, chvíli počkám. Tam přijde, zákra jsem čekal málo, jsem měl čekat díl. Co jsi zkoušel? Stojí kleká. Tak a slepice neklekej. A slepice jsou jiné. To mě opravdu jinak pobarvuje. Tak se jim zachce. Takže tady spadnu. A v klidu přeskočím. Možná by to šlo přeskočit i takhle, ale zkoušel jsem to poprvé a víme, jak to dopadlo. No a teďka jak dopadne tohle, to mě bude zajímat teda. Mám automatiku. Takže uvidíme. Já jsem zapomněl za tyhle dole, to nebylo dobrý, teď jsem to risknul tak, že jsem skočil místo, abych dal slide, který normálně vůbec nepoužívám. To je chytrý, zkoušet dělat nějakou věc, kterou jsem předtím vůbec nedělal. A ještě ji neudělat a splíst si tlačítka. No hele, ten sud opravdu spadne nějak rychle. Takže tenhle ten má málo střel, ale budou asi účinnější. Dobrý. Jsem tady v pasti. Jsem tady v pasti! No tak já jsem čekal, že budu chvíli nesmrtelný. A ne, že mi to hned spadne na gebznu. Jsem byl chvíli nesmrtelný, no ale... Ta chvíle už minula. Tak jinak. Ale zase to nebylo úplně blbý. Myslím mu tohle. Je úplně stejný nebo není? Jsem si teď nezapamatoval, kterýma směrama on střílí. Jestli rovně dolů, nebo... No, tak to bude asi stejný. Taky jednu pistolku má jenom, střílí rovně, pak střílí křivě. No, to je sice hezký, že on je účinnější. Ale asi mi to s ním stejně bude hůř.
proč tady mačkám, když můžu držet, to by mě taky zajímalo. Skočíme nahoru. Všechno zabiju. Ne! No tady vůbec nemá smysl to dohrávat. Já se tady... Počkat. Pauza. Tak mě zápnou. Z toho tady nedostanu, to můžu maximálně pauznout. Počkat, ještě tady mám jednu tlačítko. To asi nemám, no to už není potřeba řešit. Takže teďka. Teď jsme si tady zablbli, dobře. Zjistili jsme, že mají účinnější střely, ale jinak jsou na prd. Takže já bych si mu dal ještě lehčí obtížnost. Možná na poslední zkoušku, jenom tak. Ale to se mi... Normálně se mi to nechce. Protože to má být o tom překonávání, a ne si to udělat tak lehký, že to zvládne každý. I když někdy to ty vývojáři neodhadnou, a to bych neřekl, že je tenhle ten případ, a udělají to extrémně těžký, že to ani nejde. Tak pak samozřejmě ta lehčí obtížnost má smysl. Nesmyslně lehká obtížnost. Takže já vylezu nahoru. Všechno tady pokosím, potkám slepice. Tak přečkám je. Jo, už jsem to pochopil, co on dělá s těma zbraněma. To není ruka, to modrý. Já jsem myslel, že je to modrý, že je nějaká useknutá ruka. Já mám žlutý ruce přece. To je pažba. On je nějak o sebe vtře. Sice nevím proč, ale aspoň vím už, co dělá. Že to není zkažená grafika. Já jsem myslel, že to je nějaký kus ruky. No, je dobrý. Stačilo jenom hodina a 12 minut a už jsem to pochopil. To není dost tak špatný. Co to s nima dělám. To už ale nezjistím. Brousí u sebe. Tady je ten dynamit. Je, teď mi to nevyšlo. Se ho tady snažím furt zabít tím dynamitem. Horší, že já, jak jsem nahrával ten rekord, tak nevím skutečně, jestli jsem ho nahrál, nebo jestli jsem tam opakoval několik neúspěšných pokusů, což je škoda. Protože jestli jo, tak mám po rekord. No, nevadí, ale to nahraju vždycky znova, když tak líp. Tak. A teďka normálně naše taktika na bose, jako vždy, žádný blbosti. Sudy mi budou padat na hlavu, až kdo ví, kdy potom. A počkat tady na ty dva, až vylezou, zabít. Je, jsem čekal nějak moc dlouho. Teď jsem tady naklepal do sudů. Takže mi spadne na hlavu, ani to nebudu čekat. No, začíná to hezky teda, ještě jsem si vyskočil. Ale tady, ta taktika se mi nějak moc nelíbí, tato, co tady vyvádím já. Asi bych ji měl nějak změnit. No, ale nevím, jestli je zrovna teďka dobrý tady začít měnit nějakou taktiku, když mi to docela šlo. Asi ne. Já jsem měl udělat zkus. Tak teď už mě nebudou odrát nahoře. To by mě zajímalo, jestli opravdu mě to totiž přijde, že jakmile ty sudy spadnou, tak i když by měli ještě v zásobě ty lidi nahoře, tak přestanou chodit. Tak. No stačí neblbnout a je to. Teďka tady ten druhý začátek bude trošku těžší. Tam se už vůbec nesmí dělat chyba a blbnout a mít trochu štěstí. Ale zase na druhou stranu mám upgradeový zbraně, takže ono to sype líp. A u toho druhého bose, já nevím, on jak často střílí, když skočí dolů ke mně. Vypadalo, že on docela dlouho čekal. Takže já bych neutíkal, rovnou bych to do něj pral, co by to šlo. A jestli budu mít ještě u něj upgradeový zbraně, tak by ani nemusel stihnout vystřelit.
Tak. Teď poletí někdo zezadu, jo. Tím jsem tak cípnul. Až teď on nebyl vidět. Ty podvody se tady dějou. Teď vím, že zezadu někdo taky pojede ještě. Co to je? Ještě někdo? Nebo jenom jeden ze zadu? Vidíme, dávám bacha. Jenom jeden ze zadu, dobrý. Teď budu stát vysoko, teď mě ještě půjdou. Teď se nasejmu bezpečně. Teď budou zeleňáci, ty jsou v pohodě. Tady už je to vlastně všechno v pohodě. Zeleňáci ještě trochu hrozejí, když vyleze tam ten, co je trošku vpravo, že musím popouhat. Zatočit trošku, ale jinak je to v pohodě. To třeba teď. Tam tady zapnu pořádnou salvu. No a tady toho bossa, tam jsem říkal zase, že budu běhat. Nebo že budu v prostředku. No, už nevím, jakou jsem tu taktiku měl. Ono mě to stejně donutí dělat tu jedinou věc, co tam můžu. Jo, v prostředku jsem chtěl být, abych nedošáhnul na oba. A mohl když tak uhnout. Takže ono to ne vždycky jde. A hlavně jak skočí dolů, tak hnedka to do něj budu prát, co to půjde. Doufám, že budu, že nechci, že budu mít ty upgrade zbraně, jinak mě to bude stát ještě další dva životy a budu tam zkoušet ho zabít nějak bezpečně. Takže slidování nebudu radši používat. Radši ať mě to zabije, než když skočím do střely, když budu chtít slidovat omylem. No, to bylo umyslně, ale omylem skočím. Já jsem to dělal tak, že já zabijím ty modrý. Toho pápa by mi vůbec nejde. Ale teď já dokážu dělat oba je najednou. Teď se mi to nevydařilo. Já tam jsem to nestihl. Vystřelí vždycky třikrát. To není dobrý. To jsem stál v blbým úhlu, no tak teďka mám fusátko. Zrovna přestali chodit. Ježíš, to mohlo být tak v klidu. Tímhle ho asi nedodělám, ale zkusím to, jak on skočí dolů, tak hned do něj budu prát i tady to flusátko. A dostal jsem ho. Tak to je jednoduchý, no, tak to jsem nemusel tak blbě chcípat. Tak jo, takže tady už mám všechno jasné. A teďka ten dark kůň, temný kůň. Tam nevím, jestli je ta taktika dobrá, chodíte nahoře. A když budu chodit dole, tak on mě asi přejede. Ještě bonus. Když se mi to tak dobře asi nepojede. Tady na to by to chtělo joystick. Tyhle ty jsou dokola. Tak to budou líst asi různě, anebo jestli lezou vždycky stejně. To teď asi nevysleduju. Aby aspoň nezalízali, protože oni, když tam chvíli jsou, tak potom zalezou. A já už ho nemůžu dodělat. A přijdu o něj, a přijdu o bonus. Určitě bych dostal nějaký perfekt, když tak. Rozmačkám klávesnici. No a už mi jeden utek. Druhej. Třetí, čtvrtý, pátý, desátý, no. Pět mi jich zdrhlo. To je škoda. 13,5. Jestli tam není žádný bonus za perfekt, tak to nevadí. Ale třeba by tam bylo 20 litrů bonus, to by bylo dobré. Temný kůň. Asi zase zkusím, jestli se tam teda dostanu tu taktiku. Tohle je teda zrada, se tady objevím hned po mně šijou. Tu taktiku nahoře běhat a zabíjet je v těch oknech. Já to tam musím ještě přeskakovat. Žije, nebo tam vylez druhý?
napadá tak nenápadně tenhle ten level. No, pak jak tam budu na tom provazu, to teda není moc dobrý. Protože jsem myslel, že to krásně přeskočím tu kůlku, když jsem na provazu. I když jsem tam teda chcípnul. A pak jsem zjistil, že ji asi jen tak nepřeskočím. Že on tam skáče na tom provazu tak nějak blbě. Takže stáji nemůžu, to už víme. To je ten zloděj. Na otevřený krám se zlodějinama. Co to má znamenat? Než to bouchne, tak já si zajdu do hotelu. Když se vrátilo, ono to ještě nebouchlo. Může skočit jenom rovně nahoru, no to se toho moc nevyhne. No! Půj. Rychle dolů. No, zajde se flusátko. Tohle si vemu. Sem se podívám. No tady už je konec, ne? Automatiku není. Tady jo, ještě tyhle sudy jsou docela nepříjemný. To je takový rychlý střely. Tomu říkáte normální obtížnost. No, já jsem věděl, že to nestihnu, jak jsem se radši skrčil. Tady to je. Ne, to v prostředku byla díra nahoře. Až tady. Hm. Musím nahoru. Můžeme střílet. Žiju! Ne. A tady není prostředku díra, aha. Tady myslel, že jo. Už nechodí. Ale on už asi nechodí. No já už taky ne, jsem došel. Já jsem došel do hrobu. Dobře, no tak tohle vyvraždit by šlo, zjistili jsme, že tam není díra. Já si dám pokračovat, zkusím to ještě jednou. Musím si to nacvičit. Já si zeleňáka. Takže nahoře bych ji vyvraždil. Střílel bych dolů na něj. A nejlepší je být nad ním, protože on potom střílí rovně nahoru. Ty střely jsou pomalý, když střílíš šikmo, tak tím se blběji vyhejbá. A ještě lítají rychle. To by mohla být další taktika. Šikmý střely nebrat. Takový pocit, že tady mají tu chybu s tím, že když něco letí rovně, tak to letí rychlostí normální. Když to letí šikmo, to bere dvojnásobnou nebo rychlejší rychlost. To se občas někdy stává, když s tím nepočítá. Takže nejlepší je být. No, tahle střela, no já nevím, budu prostě. Aspoň to přijde, že ty šikmy lítají hodně rychle. Ne, já tam nechtěl, já jsem chtěl udělat nejdřív. Naštěstí, když vylezu, tak mám chvilkovou nesmrtelnost, ale opravdu jenom chvilkovou. No, teď je zase tohleto neoblíbený, jak to udělám. Jdu. Skočím. Teda nevím, jak jsem přežil. Ten skok byl nějaký nesmrtelný nebo co. A nesmí se tomu člověk bát. Si vemu, sice zbytečně. Si zalezu sem, ohrozím se, že tamhle vyleze člověk a bude na mě střílet, až vylezu sem. Tady budou z těch sudů. No, tohle bylo rozhodně extra rychlý. Tady si vemu zase bonus, tady už jde sám. Tak.
A teďka asi nahoře. Jo, potom bych mohl zkusit být dole, jestli mě zajede, ale mě asi zajede, bych tak. Já nebudu chodit, já budu chodit nad ním. Dobře, ale taky musím dát bacha, aby mě nezabili tyhle ty mamlacové. Co je? Když se nám zabil, ne? Bude to šikno. Ale oni už tam nejsou. Mě nezabilo? Mě to nezabilo. Ne, šikno, ne, nesmím od něj být šikno. A když jsem zase nad ním, tak to taky není úplně jednoduchý. A když jsem nad ním, tak já musím potom uhejbat. A on stejně ty střely zatáčí. Musím víc pokusů zkusit. Zase jsem ho chtěl trefit toho nahoře, ale já jak dám šikmo, že chci tam zamířit, tak on už leze dovnitř. Tak jsem zvědavý, jestli po druhý... Po druhý přežiju ten provaz. Zase polezu bez střílení, protože to zdržuje. A jakmile na mě vystřelí a už bude skoro po mně, tak já skočím. Dobře. A já budu mít stejně upgrade zbraně. To vím, tam jsou, ale ten život je horší. Takže budu ještě jedný upgrade zbraně. Teďka jsou tam dva nepřátelé, to není vůbec dobrý. Furt zalejza, furt žije a i ten druhý. Tak. No a teďka jsem zvědavý. Že jdu, nic. No, dobrý. Tak jo. Kudlaři. Mrtvola dopadla. Tak se mi to líbí. Ona se vyleze. Tentokrát jsem ho sejmul. Tak tohle si jenom vemu a proč si to vlastně beru? A tam vůbec nemusím chodit. A stejně teďka už jsem připojený. Kdybych tam šel, tak bych třeba neumřel. Kdyby se mi to hodilo, no tak teďka co tady budu dělat? Vyleně se, já vím, že tam žiješ ještě. Ne? Je, on skočil do ohně. Tak. Budu tady dělat to samý, co předtím. Nevím teda, co mě zabilo tam nahoře, když... Asi jsem ho nesejmul, ne? Toho boknaře. Teďka půjdu honem rychle nahoru. Musím se držet nad ním. Sejmul tyhle ty nahoře. Ne, tak takhle to nejde, že jenom budu chodit. Že mi to vyjde, a mi to nevyjde. Já musím i skákat, když prostě jsem moc blízko. Neměl bych si vzít tam toho Mexikána. Hned bude na mě ze zora střílet, já to vím. Hned ho sejmu. Yes. No, dobře. Všichni popadají, ten je taky. Tenhle ten tam jde vždycky s tím lupem. Mě rozčule. Jo, počká, nevypadla z něj tato pistolka. To nevím, jestli tam jen tak ležela předtím. Ona z něj možná vypadla. Toto jo, to je všechno v pořádku v tom případě. Jsem myslel, že tam jde někdo s lupem, já ho zabiju a nic z něj nemám. Takže nakonec z něj možná má. Tady to mě minule oddělal s tím. Stáje. Nebo storuly. Co to bylo? Počkat. Co jsem to tady dělal? Teď kvůli tomu umřu. Tady jsem byl. Tak jsem... Ne. Jo, s těma vlasama jak házím. Jak metalista. Když držím dolů a skáču. Jo, protože já chci skočit jako opatrníš. To jsem si nevšiml předtím. Zase jsem ho nestihl sejmout.
tě nevystřelí. No, to nezbrzdilo. Tak, tady zase jdu. V klídku, ničeho se nebojím. Spadnu, zajmu ho. Úplně v klidu, jsem málem umřel. Co, já tam nechci být? Jak to, že ještě nahoře žije? Trošku mě to vyděsilo. Proč tady mačkám furt, když... Tak ten parchant. Já tam ani líst nemusím, ale já tam vlezu. Minule jsem tam nelez a kvůli tomu jsem chcíp. Takže tady mě něco zabilo. Takže musím dát bacha. Sudy. Ale sudy mě asi nezabily, ne? Tohle mě možná zabilo. Je, spálený. No. A to je blbý, tam nahoře není moc místa, on je moc vysoko na koni, takže mi míří zbraní rovnou do noh. Není moc místa na manévrování. Tady zabiju. No. Nemůžu utíkat takhle blbě. Tak teď jsem tady právě blbě. To nejde. Tak už tady nejsou. Já se musím naučit utíkat. To nebylo dobrý. To byl šikmo. Teď se rozeběh, aby mě tam dole zabil. No dobrý. Proč jsem se zastavoval? Proč? Tak tohle bude složitější, ale nevypadá to úplně neudělatelně. Stačí nedělat blbosti. Trošku rychlejš myslet. No. Mám zase cukání zkusit to tady za toho. Tak já to ještě zkusím za toho. Ještě toho třetího bose bych mohl dát. Bych byl úplně spokojený. Jako časem bych ho dal. Co to tady dělám za blbosti? Já vůbec ty skluzy nepoužívám, já to mám o to těžší. Tak, dostal jsem druhou pistolku. Tady si zalezu. Dostanu automatiku. To bylo dobrý, jsem tady vynechal tohle, ale ho netrefím, že on ještě žije. No to je tohle, opičák s pistolkou. No ho nemáme jak trefit. Tak to ne, s tímhle hrát nebudu. Prvý nesmyslně má slabší, teda silnější zbraň, když má slabší zbraň. Má pistolku a je to účinnější, aspoň mi to připadá teda. Dává to logiku, méně střel, tak je to aspoň účinnější, aby se to vyvážilo, ale... Nevím teda. Já bych mohl zjistit, když takhle skáču dolů. S tím Mexičánem, jestli je plšatej. Jestli náhodou nehodí vlasama taky. No tady pokropím. Nic mě nezajímáte. Tam jsem to nechtěl hodit, tam jsem to chtěl hodit dozadu. Moje jediná zábava, zkusit vodila dynamitem. No, potom druhá zábava je počítání slepic, žlutejch. No, ale první měla být bílá. Počet dobrý, ale... špatný pořadí. A to by mohli být všechny žlutí. To by bylo potom, to by byl signál k tomu, že to vyhraju. No, tak tady teprve, tady konečně chcípnu, protože to nemám nacvičený tady s tím. Jo. Vyšlo mi to. Teď mi to nevyšlo. Já jsem zapomněl, že mám silný zbraně, že ten sud bude padat rychle. To ne. Co
prostor. Bych ten sud teďka oddělal, ať oni zalezou. Schválně. A jestli teďka už nepolezou. Ale co lezou zase dál, takže za další moje taktika. No, tam byla taktika, nebo spíš domněnka byla vyvrácena. Lezou prostě furt, dokud nedojdou zásoby. A ještě bychom mohli zjistit, jestli lezou furt, i když je nezabijou. Když počkáme, až zalezou, tak pak by měli líst do nekonečna. To určitě ne. Určitě polezou určitou dobu. Určitou dobu prostě. Nemůžu vykašlat. Jsem omylem zastřelil, asi mě neutíkal. Jsem za to nemohl. No tyhle střely dolů takhle jsou krásně pomalý, všichni jsou horší. Pro mě připadají rychlejší a za druhý jsou všichni, takže se blbě mezi, před nima utíká. A taky si zednu. A já teďka zednu já, protože tady s těma střeličkama přežít tenhle začátek, to teda ne. Pak si vemu normálního brokovničáka a půjdeme normálně myslet to vážně. A je tady ty zkoušky s nějakou pistolkou. No, už to vidím dopředu, tu smrt má modrýho koně. A žiju. A dlouho to trvat nebude. No ani nemůžu trefit toho parchanta, co tam hází ty klády. Já ho netrefím, normálně. On se tam vždycky vohne, to může jenom brokovníčák snad. No, jsem viděl, že tu střelu střelil tak, aby nebyla vidět. Jenže kdybych tam nešel, tak střelí druhou a už vůbec nic neudělám, takže to byla jasná smrt. Takže. Bych se mohl připojit, ale nebudu se připojovat. Žádný takový, co když to náhodou dohraju. Abych nemohl říct, jsem to dohrál bez připojení. Tak, on musí svýho. On sice tak nějak byl přidělen. A dáme si nějakou závěrečný pokus. Tak. Tohle by mělo být v pohodě, to je jenom o nedělání blbosti, bych řekl. U toho bose trošku se může vyskytnout nějaký problém, to je asi jo, že se tam vystřelí nějak tak, že mi to úplně nevíde se tomu vyhnout. Ale jinak tady nevidím žádný zásadní problém. Tak. Tady si odpočinu. Čovali kopita trošku. Tak, tohle to zahodím pryč, tam někdo zapomněl. Tohle tady radši nechám. Tak, tady bude zase ten můj pokus. Já už nevím, jak jsem to dělal. Já jsem to nesměl posunout ten obraz vlastně, ne? Aby on nevylez. Hodit dynamit, počkat, až trochu prohoří. Samý bílý slepice, žádná žlutá. To jsme tady ještě neměli. To bude výjimečný teďka ta hra. Tady spadnu. Vylezu, přeskočím, podívám se, jak líčují kopita. Jsou nějaký takový... Divně se překresluje. Tak a bosák, nedělat blbosti a nedostat se do žádný složitý situace. Počkat, až vylezou z okem dole. Tak, že oni se rozsynchronizujou potom ty parchanti nahoře. Není tím, že bych je já blbě strefil. Oni pak vylezou jeden v jednom okně a druhý v druhém. S tím
trošku začínají. Teď mi spadne brzo sud na hlavu, mám takový pocit. No, tak jsem to udělal blbě. To už nešlo, možná s kůzem v začátku, takže zase jsem to zmrvil. Ach. Se pořád snažím chodit co nejdál a ono tady v tomto není dobrý. Protože když to nestihnu, tak on střelí málo šikmo a ještě hodně šikmo, no a pak už se tam tomu nevyhnu vůbec. No tak to je pohnojený tohleto. To už s tím nic neudělám. Ztracený život, to se nedá. Ne, že by se to dalo i s tím životem nestraceným, ale to se to nedá už vůbec. Ještě když střílím úplně mimo. Tak takhle ne. No tak zase jsem se naučil, že nemám chodit úplně na konec, na rozdíl od toho druhýho. Ne, u druhýho bose mám chodit. Taky nemám chodit. No asi nikde nemám chodit na konec. U třetího bose musím být furt nad ním. Plus minus. Takže tam musím chodit klidně na konec. Kde je on? Co kdybych zkusil být dole? Já to potom, já tam umřu, jestli se dostanu do třetího. Počkat, černivosti. Nic nebudu plánovat. Tohle zabiju, tohle zastřelím. Jo, teďka ho zabít můžu. Ale ten pifálek, to mi prostě nezabije. Tohle v tom dostavníku. Já se tady vyskakuju, že ho trefím klidně. Už jsem profík, no. Se můžu dovolit. Protože jedou tady ze zdola. Vždyť jezdili ze předu. A čtvrtej. Vždyť tady jel jeden minule. Co to je? To jako když jsem vlevo, tak jezdějí zleva. To by bylo dobrý. Já bych chtěl úplně doprava třílel nahoru. Oni by jezdili furt ze zhora. Připojím se a zkusím to. A jenom kvůli tomu se připoju. Ještě jsem se chtěl podívat, jestli mám plešku, když skočím do země. No tohle je největší stržování. No to teďka nikam neskočím a možná na koni ne. Takže když já půjdu, schválně, když půjdu teď dopředu, no tak teď mě tam zablokuje čumák. Tak. Teď jsem čekal dlouho. Tohle nevím ani, jak jsem udělal. No nevadí, já jsem tady stejně jenom proto, abych zjistil, jaký výjíždějí teďka. Když já budu tady takhle střílet, tak budou jezdit jenom nahoře. A nebo dole taky. Ale zezadu nepojedou. No pojedou? No tak já nevím, co oni si tady vymýšlejí. Co to je za směr? Tohle to neznám. No. Tak nevím. Oni si jezdí úplně odkud tě napadne. Co já tady vymýšlím? Nevím, co tady vymýšlím, ale rozhodně asi to nepřežiju. Nemám ani upgrade zbraně, to je takový pokus, nepokus, no to jenom jsem potřeboval si uvěřit, odkud vlastně vyjíždějí nepřátelé na těch koních, když jsem měl jasně načasováno, že zleva vyjede jenom jeden a pak už všichni pojedou ze předu, nahoře nebo dole. No co tam klidně čtyřikrát vyjel zleva najednou. To je tak, když myslím, tady rozvím tady nějaký složitý plány. Teďka zkusím zabít to. Aspoň si procvičím tady toho bose zase. S touhle zbraní si ho moc neprocvičím, to si procvičím, jak se umírá akorát. A ten třetí bose nejhorší. A je právě nejhorší, že on je takhle vysoko. Střílí mi vlastně do noh. Tady mám aspoň možnost nějak manévrovat. Sice střílejí zase všichni rychlejš, ale aspoň můžu trošku zareagovat. Aspoň mám ten pocit, že můžu.
ty nahoře netrefím, takže musím trefit ty vpravo. Vyšlo. Teď už to nevyšlo. Zase z matky doleva, doprava, nahoru, dolů, nevím kam. A končí to tím, že končí. Teď už hodně bliká, že mi spadne ke kolenům. Bude prosit o slitování. Tak, a teď tě dostanu. Jednoduchý. Tady není co vymýšlet, tady je možnost to akorát zmrvit, co se mi povedlo, ale teď, u tohle druhého bose, tam je ještě co vymýšlet. Jak jsem říkal, nebejt od něj šikmo. To je asi všechno, no. Nevím. Nebo ještě zkusit bejt dole, to jsem taky ještě neskusil. On tam potom dělal takový nájezd, takže podle mě možná mě nezabije, jenom když se rozjede a zabije. No ale teď kecám. A já vlastně stejně tady jenom stejně co zkouším. Tak teď už stejně perfektně udělám, tak stejně musím o nic snažit. No, tak bude. Vpravo, vlevo dole, vlevo nahoře. Musím životě můžu zapamatovat. Začnou vylejzat úplně šíleně rychle. Nestihnu ani přehodit prsty, to chce prostě joystick. Můžu se nedá stihnout tohleto. 45, no a jak jsem to udělal na začátku, že mi chyběly 2 nebo 3. Náhoda. Mě zajímalo, jestli bych opravdu dostal nějaký perfect bonus. No, tak jsme tady. Tady se když tady ještě připojím, abych si to natrénoval. Vyzkoušel nějaký taktiky a všechny asi failnou, bych řekl. On zalez. Když se mi povede vystřelit šikmo, tak zaleze. Jsem neměl vůbec prst na skákání. Jsem tak dlouho neskákal, až jsem tam zapomněl, jak se to dělá. No jo, vypadlo mu z batohu tohle to, co tady sbírám. Já si zase beru stejně tady, takže mě to jedno. Alespoň prachy dostanu, 2 litry. Můžu držet, že jo. Taky někdo mohl říct, už tady půlhodiny mačkám, když už mám dávno automatiku. To je takový divný úsek, tady ten vždycky přežiju, ani nevím já. Jednou jsem ho teda nepřežil, to je fakt. Dynamit. To prostě tam nejde vystřelit šikmo a pak zalíst. To vožehlo. No, teď je ta moje neoblíbená věc. No nevím, jestli se to takhle má dělat. Je to takový zběsilý, divný. Ale vychází mi to. Zase. Budou sudy. Ty vado, já jsem si říkal, že z toho prvního nevylez ten parchant, ale jsem si říkal, že jsem si nevšiml. Už je po něm a ono po něm nebylo. Je to možný? Že tohle to ty lidi dělají. Možná jsem mohl taky zkusit už teď skočit nahoru, než to automaticky dojde sem. Jestli by došel horem, by možná ale se skočil. To bych mohl zkoušet příště. No, tak já nemám oči dole i nahoře, no. Konec jo, to je všechno, co jsem tady vyzkoušel ještě připojit. Zkusím jít horem, jenom tak pro srandu králíkům. A oni, když se z těch oken nesmějí se dostat ke střele. To se lehko řekne a těžko udělá.
jsem si to držel místo, abych mačkal. Já tam jdu radši, nebudu se tady zkoušet nějak ho tam zabíjet, protože dopadne špatně. On tam není nebezpečný, tak co já tady furt vymýšlím? Ježišmarja, já žiju. To je divný, ale je to tak. No ale, co musím? Já nechci do toho dynamitu. A bouknu až teď, půjde. Ne, ten dobouchne. Nevím, bych stihl moc zahodit, ale možná by... Jo, oni tam vylezou všechny ty parkanti. To bych asi nepřežil, když bych neměl zbraň v ruce, ale dynamit. Počkáme si vevnitř, než to bouchne. Ono to samozřejmě bouchne až teď. Tak, a co ty sudy? No ty sudy ještě tady nebudou. Potřebuji rychlou reakci. Dobrý. No asi to tak bude udělat, ale moc si nevěřím v tom, že se to takhle má dělat. S tím těsným skokem. Řekl, že se to má dělat nějak jinak, ale nevím jak. Každopádně tohle funguje. Tak, z prvního sudu vylez, ano. Teďka mě nedostane. Z toho třetího jsem si teďka nestihl všimnout, že si mě dostane. Počkat, to si ještě vemu a teď jdu nahoru. Páně si mi skočí dolů automaticky. No bohužel jo, mohl jsem být připravený nahoře. Škoda. Jo, tak jo, jsme tady zas. Ježíši, já jsem se nedržel pistole. Dobrý, ne, musím taky trochu reagovat, taky trochu skákat, když to na mě míří, ne? Teď jsem do něj mohl klepat, když... Klepat! Sice jsem trochu nakřivo. To proč jít takhle kravsky, proč jsem šel na stranu? Nahoru jdi. Tak. Ne. Už jsem to skoro měl. Ono to půjde. Já sice se připoju, ale to je jenom takový trénink. Co to dělám? Do lidi, jdi pryč. Ježíši Maria, já jsem si sundal prsty a takhle to opadlo. No. A možná, když jsem v tom velkém výskoku, tak mě nic nezabíjí. Jsem třeba Třeba jsem nesmrtelný, když takhle skáču. Nepomohlo by mi to u toho bossa. Zjistím, že se to tak má dělat a pak to bude úplně jednoduchý. To radši zkoušet nebudu, protože teďka si myslím, že mi to docela vycházelo a skoro mi to šlo. Ale kdyby to náhodou nešlo, tak tohle je nápad, co ještě zkusím. No sakra, to nevypadá dobře. No a bylo to v klidu. Co se to tady děje? Pasáž pro mě, podle mě. Sice jsem tady umřel jen jednou, ale to vypadá těžce. Nevystřel. Já dám šikno, ale on stejně ještě nepifne až teď. To stejně vyhodí a zapálí to, i když ho zabiju úplně v poslední vteřině. No spíš v milisekundě. To tam nějak rozlítlo divně nahoře. Vezmeme si body, k čemu si je beru. Tady to, do toho radši vlezu, protože bych do toho stejně vlez, když bych dal šikmo a chtěl střílet. Když bych
teď dělal něco nějak jinak, i když ty body nepotřebuju, tak by mě to zabilo. Na mě se z toho třetího sudu zase vylez. A z toho asi vylejzá vždycky. Uf, tam ten klobouk určitě už děravej. No a jsme tu zas. A poslední pokus, takže musím nahoru. Naštěstí v těch oknech jich není moc, oni rychle dojdou. Nahoru, nahoru, nahoru. Kosto. Teď jsem udělal chybu. Ale přežil jsem jí. Napravil jsem jí. Dobrý. Tohle nebylo dobrý, ale přežil jsem to. Trošku jsem mu naklepal. Netrefil. Tohle nebylo. Naklepat, naklepat. Ochcítnu. Já jsem tam vyčích jsem tam jeden úhel, kdy já jsem do něj střílel a on mě netrefoval a nemusel jsem mu hejbat. Ale život. Co je? Vyhodil ženskou zo spody. Nebojte se, já to zařídím. A vás pomstím. Nějaký kloboučníci. 40 000 odměna. To bude další boss. No, nebo co? Asi jo. Hoří to pod nohama. Jsem skákal. No, teďka budu se dělat fusátko. Co to je? Já jsem na to. Jau. Sakra. Přeskočím nahoru. A přímo do ohně. Přeskočím dolů. Přeskočím nahoru. Dolů, nahoru, dolů, nahoru, sakra, tam je oheň, dolů, nahoru. Ne, já jsem uklouz, to jsem nechtěl. To je nějaký dvojboss tohleto, co to má být, ale tahle taktika vycházela docela. No, takže dostal jsem se, kam jsem potřeboval a teďka si to zahraju na ostro, protože jsem se připojoval, kam se dostanu. Na jeden pokus. Vezmeme si svýho. A tohle bude závěrečný pokus. Dlouhra. No, skoro 2 hodiny. Tak to ještě přetáhnu. To jsem nečekal, že mi takhle vyjde. Tak. To jsem nečekal, že zabiju toho koně. Ale teda myslel jsem si, že potom bude zase nějaký další level a ono prdlajs. Je tam další boss. No tak to ne, teda tohleto, co to je. Já už vím, co se stalo. Jsem byl totiž tak dobrý, že jsem byl... Počkat. Jsou jenom prachy, kuře, místo aby mi to dalo život. Jsem byl tak dobrý, že jsem se dostával tak strašně daleko. Už jsem zapomněl tady ten lehký začátečnický level. Čekám nějakou výzvu. Je to tak lehký, až jsem z toho prohrál. No a to je trapný teda, tohle to brát za poslední pokus. No, když je to trapný, nemám to začít znova. To je taky trapný, to vypíná v půlce nic, nebude žádný začínat znovu. Já teďka budu hrát jak lama, já už to vím. Taky venu, zahodím to. Přeskočím. Tak a teď ho sejmu tím dynamitem. Jsem to hodím a budu čekat. A teď ho pošlu. A zabilo ho to. A dokázal jsem to.
aspoň něco. No třeba zrovna teďka to nedohraje. Ale prokousávám se pořád dál. Že by možná byla šance to někdy dohrát. Zatím to nevypadá jako tak úplně nemožně. Sice je to docela těžký, ale pokračuju. Tak, sejmu oknaře. Teďka musím... Tady je nejvíc otravný to, že oni tam strašně dlouho lezou z těch oken. Na rozdíl od dalších bossů, tak u těch dalších tolik nelezou. U toho koňaře tam zmizej rychle. Já s tím nebudu párat. No. Když se s tím nebudu párat, tak to taky může dopadnout špatně. Tak. První boss, no škoda té smrti, no to bylo trapný. Radši už jsem zapomněl, jak se to stalo. Takže teďka ta hrůza, co je v tom začátku levelu, to je opravdu hrůza. To je asi ta nejtěžší část zatím, co jsem v téhle hře viděl, nebo zažil, je tenhle ten začátek. Takže tady vyjede ze zadu. Teďka tady musím dát bacha. Co to dělá? Teď ho musím zabíjet, aby nevystřelil po druhým. Takhle, to by měl chodit jenom ze předu a ze zdola. Jsem přibližně v této pozici. A kdybych byl na kraji, tak podle mě lezou zleva. A nevím, jestli to na to má vůbec nějaký vliv, třeba je to náhodně. Ale zatím to vypadá, že to teďka taky vyšlo. Takže tyhle ty zametuji tím způsobem, že střílím rovně nahoru. Tady u těch musím popojet občas a tam ty zametuji, že střílím šikmo doleva nahoru. Takhle. Ne, ještě ne. Tak. No, teďka už se můžu připravovat na toho bossa. To je škoda, že jsem ztratil ten život. No uvidíme, jestli teďka mě nezabije tenhle boss, tak to bude opravdu škoda. A když mě zabije, tak nic nejde. Tak, to je všechno. Tak. Tak zase vyčistit všechny ty modrý. Když ty modrý vyčistím, než vystřelej, tak je to vlastně úplně stejný, jako kdyby tam nebyly. A můžu rovnou kuchat toho bose. A zase hlavně bejt pod ním. Všichni střely jsou zlí. To nevystřelilo všechno, teď jsem neměl zrovna dávku. Ale zatím se nic neděje. Tohle jsem musel vyřešit skokem, naštěstí se mi to nevymstilo. A vypadá, že už je po něm.
S tímhle, s touhle automatikou neměl šanci. Ale poprvé mě docela překvapil teda. To jsem nečekal, že vlítne ke mně a bude tady něco zkoušet. No. Teďka je ta koňská hlava. Život. No, mohl jsem mít tři. No takže mě to vlastně mrzí, jsem si na to teďka vzpomněl. Ježíš, ještě bonus, ten stejně neudělám. Akorát tady vožvejkám klávesnici. Myslím, že další ty, co byly už náhodný, jestli jsou teda náhodný, tak byly tři modlí. A teď. Modrý. Jo. Takže ono to asi chodí po stejný... po stejným schématu, vždycky stejně se objevují, takže by se dalo také naučit. Ne, takový začáteční stejný útek. Máte další. Hmm. 46. No. No a teďka. Teďka ten boss už ti nepřijde takovej úplně zlej, úplně nemožnej. Pokud ho nenechám, a mám automatiku, pokud ho nenechám střílet tak, jak se chce jemu, ale nechám ho střílet tak, jak se chce mě, tak, jak mu dovolím já. Tak to docela jde. Co něco úplně trapně nezabije. To doufat můžu, ale mám pocit, že to je to všechno. Tak schoval jsem se do hospody. Tady je taverna a já dojdu zase do další úplně stejný. Mám pocit, že tyhle ty, co skáčou ze zhora, nejdou v letu zabít. Možná ani, jak jsem říkal, že já nejdu tady v tom vysokém skoku. To nevím, ono. V tom vysokém skoku zabít. No, to jsem přesně čekal, no, že mě to tady zabije. Protože já jak pako, on je vyleze nahoře, dole a já střílím rovně mezi ně. Protože tady vymýšlím nějaké blbosti s nějakým skokem, který tady ani udělat nejde. No, to zase možná blbosti nejsou, protože je to možná dobrá taktika. Jestli jsem opravdu nesmrtelný v tom skoku. Tak to může pomoct. Měl jsem tu kulku v klobouku, já to viděl. Takže jdu, skočím, spadnu, zabiju, tady mě vždycky hoří zadek skoro. No, tak uvidíme, co se tady bude dělat. Tohle si vemu, když to mám teda ten poslední průchod. Když škoda, že jsem umřel, no, tak jsem nepředpokládal, že se stane na posledním průchodu. Kudlář. No a jsme tady. Potom, jak on zvedne toho koně na zadní, tak musím naklepat do hlavy, to on nestřílí. Jestli se tak daleko dostanu. Musím dostat do toho správného flow. To není dobrý flow, tohleto. Ale žiju. Jde naklepat. Tam ještě lezli lidi. To není dobrý. Klepat, teď jsem mu pěkně dál. Jsem klepat zrovna. Mňahaha. Dobrý, tak taktiku už mám. Já jsem měl od začátku, jenom jsem ji neuměl. No. Stačí to párkrát zopakovat, naučit se a ono to jde. Tak se pozná dobrá hra. Ale já jsem se překonal. No, škoda, že jsem nehrál na rekord. Ježišmarja, teď vyhodí tu ženskou a další boss. Aj. Ty hrozný muži. Dobře, madame.
Nemějte o to starosti, já to tady pořeším. Nesmím dolů skočit na oheň. Mám upgrade zbraně, takže to musím využít. Ale ty nahoře jsou normální lidi, ty normálně sejmu. Jsem zachránil tu ženskou? Au. Tak teďka můžu dělat tu svoji taktiku. Co to? Když mi střílej. Jdu dolů, tak já jdu nahoru. No já jsem mu tam rozbil ten... A tomuhle taky. Ten, tu ceduli, co tam měl. Jdu dolů přímo do toho ohně, no říkám, že do ohně nesmím a přímo do toho ohně skočím. Já chtěl zabít jednoho nejdřív. To je vždycky největší chyba, když si člověk naklepe víc nepřátel. A pak tam jsou furt oba. Oba ho zabíjejí, no konečně. Do prči, co už bylo po něm, takhle trapně. No tak tady je taktika taky dobrá, no. Že bych se ještě připojil. 120 000 jsem nahrál, to je docela dobrý. No to, že to hraju po prvý životě, tuhle verzi, skoro. Že bych se připojil a zkusil ještě zabít, aby jsme viděli další level, to bych mohl, ne. Proč ne? Zkusím to. Jo, hele, já začínám odsaď, aha. Zachráníme ženskou. Žádná upgrade zbraně teďka. Nevím, jestli jako zničení toho... ...tý cedule k něčemu je, já jdu zabíjet tady toho. Hází oheň a ten hází bomby. Nevím teda, jestli vždycky. Jak to, že to hodil dolů, když jsem byl nahoře? Možná mám zabít toho druhýho radši, protože se vypadá, že ten druhý hází ty bomby. To je nebezpečnější, bych řekl. Ježíš, já jsem to si spletla čítka, to není dobrý. To je amatérská chyba. Ale to je. No tak tohle bylo úplně trapné. Takže já jdu zabít nejdřív toho levýho, protože ten hází ty dynamity. To mi přijde horší. Má větší rozptyl. Nejdřív zachráním ženskou. Nevím teda proč, protože mi asi nic nedá. Radši skákat nemůžu. Nebudu to být. Ježíši Kriste. To bylo maximálně trapné. No takhle mě zabije ten dynamit. Když to... Ano, přesně takhle. Ještě jednou jsem to ukázal, aby to bylo úplně jasný. Když to ta láhev, tam mě nezabije. Takhle ve vzduchu, když ji přeskakuje. No tak tenhle ten nalevo jde blbějiš zabít. Nebo budu zabít prostě oba. Zkusím jednu. Já nebudu zachraňovat ženskou spálně. No co když vyskočím nahoru? Když vyskočím nahoru, tak umřu, takže to ne, to nedělat. Chráním, ona mi dá lepší zbraně. To nebylo dobrý. On se zrovna pohnul, zhoupnul, ten do mě zase zabije. Sakra, tak to asi ne. Takhle to asi nepůjde. Kdybych zabil nejdřív toho napravo, tak mě bude tam ten víc ohrožovat. Prčic, já vím, ale pak by tam byl stejně jenom jeden. No, už jsem si zahrál dost.
Ale protože si to dám ještě jednou na rekord a mohl bych nahrát třeba 100 litrů zase, to by bylo dobrý, tak si to dám ještě jednou, abych trapně neumřel v prvním levelu. Dáme si tady skok. Skok sem, sliding sem. Tak. A teďka ale už opravdu poslední pokus. Žádný blbost. Žádnou blbost. Prosím, ne, neumřít trapně. Aspoň ne v tom prvním, druhém, třetím a udělat ještě čtvrtý. Pak budu spokojený. Když se děje něco úplně primitivního, to je mi naprosto jasný. Žeraju na rekord. Nebudu to opakovat. Tady ten parchant mě zabil, co tam vlez. Já si ho pamatuju. No, kuře. Tady je kuře a potom už v té hře nikde kuře nebylo od té doby. Mám takový pocit. Tam ještě jeden tam vyleze, že jo? No, to byl on. Dobrý, takže tady máme klídek. Tady není co řešit. Ačkoliv ten první boss je takovej, že mě může zabít. On je lehkej, ale může se tam dostat do situace, kde se to zkomplikuje. Zahodíme. Taky zahodím. A radši se podíváme, jestli to bouchne dobrý. Že bych to zkusil znova. Ale to nevyšlo, sakra. Hlavně, že mi to vyšlo aspoň jednou. Tak, barvy slepic. Nic moc. Tak, já nesmím zapomenout spadnout. A toto dělám všechno bez slajdu. Radši si ten prst z toho slajdu sundám, nebo mě to ještě zmate. Tak, bosák. V klídku. Nejhorší jsou ty boční lidi. A sud, který mi pak spadne na hlavu. Teď jsem se ani nedíval, kam ta kulka letí a málem jsem jí dostal do nohy. Teď tady dělám nějaký blbosti. Úplně nevím, co to má znamenat. Ale dostal jsem sud dolů. Ježíši Kriste, on už padal. Proč? Já jsem myslel, že ještě padat nebude, že ještě živej. Nevadí. I minule, když jsem trapně umřel v prvním, ještě trapněš než teď, tak jsem nahrál 120 tisíc. Takže v pohodě. No tady to podle mě je na automatu líp. Tady si opravdu na automatu můžu stoupnout tak, že mě to nezabije a já ho trefuju. Protože tady už nemá smysl nic vymýšlet, jo? Tady mě nemůže ohrozit. No, jako může, no, ale už by se to mělo hráči usnadnit, ano, už jsem vyhrál, sudy jsem se střelil, lidi zabil a tady to jenom doklepu do bačkory střelbou, no. Takže to je v pohodě. A zase takhle trpne ten život. No, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Protože ten život by se určitě hodil tam u těch dvou, kam se ani třeba nedostane. Takže uvidíme. No, já tady nemám upgrade zbraně, to není dobrý. To taky není dobrý, proskakovat mezi dvěma kůlkama. Ať už to bouchne. Já jsem chtěl zastřelit toho horního. Co se mi teda povedlo, ale skočil jsem na kládu.
Co to? Aha, dobře. Takže já hraju na rekord a nahraju 31 tisíc. Mhm. To takhle přece nemůžu nechat. Naposled, opravdu naposled. A já mám takovou zkušenost, že když to opravdu myslím upřímně, že je to opravdu naposled, ať se děje, co se děje, tak mi to jde nejlíp potom. Ale musí to být opravdu pravda. Takže střílení, skákání, slide, který nevyužiju. Takže teď ale opravdu naposled. Ať se děje, co se děje, když umřu dvakrát v prvním levelu u prvního vojáka, nebo jsou vojáci, jak se jmenujou, koubojové, tak prostě je už konec. Tak. $30,000, taková amatérština. Tomu sám nemůžu věřit. Tady zabiju toho, co mě zabil. Ten žije. Já to moc dobře viděl, že skákal živý, ne že padala mrtvola. Tady vylez. Tak. Aspoň máme zase šanci na samý žlutý slepice. Dobrý, zase tolik jich tam nemusí běžet, už by mě to dávno zabilo. No, kdybych možná stál na nich, tak by měl šance, že mě to sejme. To bylo těsný. Nejdřív ho zabiju, pak tam hodím dynamit, to je bezpečnější. No, a co teďka? Teďka mě málem zabil. No, že tady blbnu s dynamitem. Slepice. Tak. Asi špatná formace. Tak, tady spadnout. Vyskočit, přeskočit, spadnout. A zabít bose. A nedělat blbost. Úplně v klidu. Není dobrý se ho přehnaně bát. Není dobrý ho podceňovat. Musím dávat pozor na sudy, že? Který mi padají na hlavu. Nevím, jestli mám šetřit zbraněma, aby mi ten sud na hlavu nespadl, nebo naopak. Asi jsem si vybral naopak. Už je červený, už na to musím dávat bacha. Tohle nebylo dobrý. Ale efektivně, elegantně, dokonale, geniálně jsem to přežil. Ani nevím jak. Tak, jak jsem se jmenil oba sudy. Ještě ty lidi by mohli přestat líst konečně. Už vidí, že to mají marný. No a teď už by to mělo být v klidu. Co to je? Trošku mě to vyděsilo. No. No, trošku drama to bylo. Mám všechny životy, takže teď je můžu všechny ztratit. A nahrát zase 30 tisíc, ale mám 20. Dostanu 10. Myslím, že 32 jsem nahrál. Tak se snad překonám. Tak. Teďka. Tady se nesmí udělat špatný krok. Mám upgrade zbraně, bo toto bude jednodušší, to bude zabíjet i ty tam, ty vzadu. Tak to bylo jen tak. No, to samozřejmě byla blbost. Tak takhle by to nešlo. Já jsem ho samozřejmě měl nechat vystřelit jednou.
aspoň počítat s tím, že on vystřelí tenhle ten dole. Bohužel jsem se spolehnul na to, že nevystřelí. Ale on odjede? Jak to, že někdy vybouchne a někdy odjede? Tomu nerozumím. A už tomu ani rozumět nemusím. No, tak to je všechno. Myslím, že lepší už to nebude. Já jsem se ani nepřekonal z té minulej. Mám takový dojem, že do toho dostavníku já střílím a zničím ho, proto on potom vybouchne. Ale vůbec není poznat, že do něj střílím. Že by nějak jako něco dělal. Dáme si end. Co bych o téhle hře teda řekl, jak bych ji zhodnotil, perfektní grafika, jak se to předělalo z automatů na SNES, tak docela dobře. Grafiku to má trošku horší, bych řekl. Nevím, nemám tu automatovou přímo ve voku teďka. Ale myslím si, že samozřejmě to bude mít horší trošku grafiku, ale vůbec to nevadí. Hratelnost to má dobrou a myslím si, že je to těžší než na automatu. Což se mi asi zdá, protože vždycky jsou, nebo většinou jsou ty hry těžší na automatech. Ale nějaký intro i dokonce. Takže aspoň mi to tak přijde. Nevím, jestli to tak opravdu je. Přijde mi, že na automatu jsem to nehrál zase tolikrát, ale dostal jsem se dál jednodušejc. Nebylo to tak těžký. Kor tenhle druhý level, tady na začátku, úplně šílenost. A ty pomalý střely, co lítají, to je úplně divný. A samozřejmě ty šikmý střely zase, protože letějí šikmo přes ty pixely. Když se to neošetří, tak to lítá rychlejš. A podle mě tady to neošetřili, že to není naschvál. Ale dá se s tím pracovat, dá se to naučit a vymyslet taktiky na ty bose. Škoda, že jsem neporazil i ty dva. Už myslím, že kdybych to ještě chvíli hrál, tak bych je potom porazil. Takže tady na tom se mi hrozně líbí, že se ta hra dá učit a že člověk vymyslí nějakou taktiku, nebo jak by to asi šlo. Pak se o to snaží. Třeba u toho několikrát chcípne, ale pak se mu to nakonec podaří a pak už to jakž tak jde. A dostává se furt dál a dál. Pokud teda už nevcípne v prvním levelu nebo ve druhém na začátku, že jo, jako já teďka dvakrát. Nebo jednou. Ta obtížnost je ale podle mě nevyvážená. Což je zase pořád ten druhý level a začátek, kde je to úplně šílený. A nedá se to nějak jednoduše vyřešit. Protože tam zezadu na mě jede kovboj na koni, který rozhodně šikmo jednou vystřelí. Pokud ho nestihnu rychle trefit. To se dá ještě přežít. Ale do toho ještě z toho vozu na mě hážou ty kulány. To už musím přeskočit. A abych to mohl přeskočit, tak tam ze zhora nesmí ten, co vyjede vpravo nahoře, nesmí rovně vystřelit. Protože bych se o tu střelu zabil, že? Takže tohle všechno musím kuchat. Kordy bych to kuchal tady těma pistolkama. To teda jako vůbec nevím, jak bych to měl stíhat všechno za míst. To bych asi nestihl. I když jsou pravděpodobně, mi přijde, že tyhle ty vojáci, ne zase, tyhle ty kovbojové s těma pistolkama, že jsou silnější, že to rychlejš zabije ty bose, jenže to zase člověk využije jenom na bose, protože ostatní lidi jdou zastřelit jednou kulkou. Takže ty mají vhodně chučí ty zbraně. Sice mají větší rozptyl, bych řekl, ale zase jenom dvoje střely maximálně. Když mají úplně pifátko, tak mají jedny střely. Takže s těma to moc nejde, podle mě. I když na automatu jsem zase vždycky hrál s tím žlutým, já jsem nikdy nehrál s jinýma. Možná taky proto, že tam je to možná pro víc hráčů a když si to zapnu pro druhýho třeba, tak ten má zase jiný ovládání a nechtělo se mi to nastavovat. Takže grafika dobrá, hudbu moc neslyším, ale nepředpokládám, že by byla nějaká extra špatná. Obtížnost nevyvážená, hlavně v tom druhém levelu, jinak bych řekl, že to jde. V tom druhém levelu, protože já jsem to nedořekl, na začátku toho druhého levelu je to extrémně těžký. A potom, když ten začátek člověk přežije, tak pak je tam ten vlak, to je úplně jednoduchý zase, úplně primitivní. A ten boss zase vypadá, že je těžký. Docela mě překvapil, to bylo teda dobrý, že už jsem si říkal, a tak teďka už je po něm,
už tam nemá ty svý pomocníky, že jo, odprásknu ho a on ještě přiběh ke mně, vyděsil mě a zabil mě. Přitom to není těžký, že jo, pak jsme to viděli, že skočí dolů a i když nemám ty upgrade zbraně, tak stačí do něj rychle střílet a on nestíhne vystřelit a umře. No, ale když to udělá poprvé a člověk to nečeká, tak to způsobí jeho smrt a taky to způsobilo. Takže podle mě dobrý, jde to hrát i ve dvou hráčích najednou. No teď mi to ukažte, jak to tady budete hrát, to chci vidět teda. Pomí si jednou pifnou přesně mířenou střelu. To bych chtěl vidět, to mají tady nacvičený, že jo, ale kdyby to, ale už nežije, to asi moc nacvičený nemají. No. Takže za mě super. Parádní hra. A můžu jenom doporučit, bych řekl. Zdařilá konverze. Takže paráda. No a jelikož je konec streamu, tak musíme udělat jednu věc a tou je vylosovat další hru na příští video. Takže já si tady vypnu, respektive zapnu asi tohle. Tak, nechám tam ještě na pozadí tu hudbu nebo zvuky, jak tam něco je. Tak a vezmeme si zase všechny platformy, z čeho budu hrát příště. Tak dáme vylosovat. PlayStation zase, jako předminulé. Takže bude to PlayStation a počkat. Tady si ještě vyhledám Sunset. A odstraním ho, abych ho příště už nelosoval. Odstranit řádek. Tak. A teď si dáme ten PlayStation, všechny hry z PlayStationu. A tady to nakonfigurujeme a vylosujeme tři hry. Takže první, kterou budu hrát, je Time Commando. To znám z PlayStationu, měl jsem to, hrál jsem to. Jestli je to ono teda. Taková pěkná hra s renderovaným animovaným pozadím. Hážou se tam dynamity. To je všechno, co si z toho pamatuju. Tak a kdyby to nešlo, nebo to byla blbost, nebo jsem toho nedohrál, tak Beyblade to neznám. Je to nějaká taková ta hra, co hrajou děti. A nebo Kensei Sacred Fist. To bude nějaká mlátička. Tak jo, takže příště to bude z PlayStation a Time Commando. To se zase těším. Sice to není překvapení, i když já jsem to hrál jenom chvíli, co jsem to měl doma. Takže párkrát. A měl jsem to opravdu jenom chvíli. Takže já vůbec nevím, jestli jsem se někam dostal, asi ne. Já jenom vím, že se mi líbila ta renderovaná grafika na pozadí, animovaná. Ani nevím, asi jsem tam chodil s nějakým člověkem. Možná, že to byl dokonce i kovboj, nevím. Každopádně je to časový komando, takže se tam cestuje asi do minulosti. No, uvidíme příště. Tak já se na to zase těším. Takže příště u Time Commanda.